Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska jedeme o Barceloně. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Sako a Honza Calta. Ahoj. Dobrý den. A dneska je tady i Práža s Vilkem. Ahoj. Ahoj, Práža. Můžeš přečíst témata, nebo co budeme dneska probírat? Akože já, Vilko, hej, jako host. Jo, okay. Přesně tak. Tak máme tu Messiho, že vlastně ostal, prečo ostal. Máme tu Bartomeua, potom tu petíciu na jeho odvolanie, ďalej klasika prestupy, finančné problémy Barcelony, nejako detailnejšie Suareza, nepodarené nákupy Barcelony, Erika Garciu, Wijnalduma, Depaya. Potom tu máme niečo o Kumanovi, ako hraje, prečo tak hraje, akú vlastne robotu za ten krátky čas odviedol. Potom ešte tu máme odchody Rakitiča, Vidala, Rafinhu, Semeda, Todiba. Proste fakt kopu tém. Proste. Čo som povedal? Víš co? A sme tady do pomoci. Ja som si zobrazil ten stream teďka, kámo. A dostal som totálny šípu. Ja som tam zajmal tú fotku toho Bejtvajta. Je to tak. Jo, pokračuj, jenom já to staneš, já jsem náš teďka otevřil, víš, jak to zkontroloval jenom. Jo, okej. Okay. A já jsem něco povedal zle. Dále tu máme ještě Puža a potom ještě výkony Fatiho, Griezmana, Coutinha. Myslím si, že do polnoci roboty. Čiže tak. Čiže začínáme teda Messim. My jsme s Honzom vlastně robili podcast o tom, kedy vyšlo najavo, že Messi údajně, respektive nie údajně, ale požiadal Vegene odchod. Tedy sme to brali ako nejakú hotovú vec. Nakoniec Messi ostal. Honza, otázka na teba. Si s týmto rozhodnutím Messiho, ale z časti aj Bartomeua, spokojný? Jestli s tým budu spokojený, to budu hodnotiť až za nejaký čas. Zatím Messi nehraje úplne špatne, nebo řekl bych teda, že se drží toho, co předváděl poslední rok a půl, dva roky, což na jeho standard není nic moc extra, ale nevypadá to, že by na hřišti byl vyloženě nucený. Takže já jsem samozřejmě rád, že Messi ještě bude hrát za Barcelonu, ale to, jakým způsobem to probíhalo, to bylo hodně diskutabilní a může se stát i to, že na konci sezóny si řekneme, že setrvání Messiho byla chyba. Mm. To, k tomu dôvodu zotrvania sa ešte dostaneme. Sako, čo ty a Messi, ostal, si spokojný, si rád? Hele, ja když som poprvý zaregistroval, že Messi ako by měl odejít, tak som si říkal, že to asi nebude úplne dobrý pro Barcelonu, ale upřímně řečeno, v té fázi, v jaký už to bylo a to, co všechno už Messi řekl a dal na Instagram ohledně třeba Suareza a tak dál, tak si myslím, že už bylo skoro lepší, aby odešel jak pro něj, tak i pro Barcelonu, pokud se v Barceloně nezmění vedení. Pokud se změní vedení, tak si myslím, že Messiho setrvání v Barceloně je asi pro Barcelonu dobrý, protože Messi samozřejmě je a ještě asi pár let bude pořád nadstandardní hráč, ale jenom když chce a mně přijde, že pod tady tím vedením jemu se už nechce a že pokud tam to vedení zůstane tuhle sezónu, tak už ho další sezónu v Barceloně neuvidíme a v tom případě si myslím, že by bylo lepší, kdyby tenhle ten rok nepromrhal v úvozovkách v Barceloně, ve který už hrát nechce pod tady tím vedením a radši ho strávil například v City nebo kdekoliv jinde. Luky, ty si myslíš, že právě ak se změní to vedení, takže Messi ostane, protože já tu mám taky jako celé to jeho interview, keď je vlastne oznámil, že v Barcelone akože ostáva a on tam povedal jednu vetu. Celý rok som opakoval prezidentovi, že chcem odísť, že chcem skúsiť inú ligu, nové výzvy. No on mi za každým povedal, porozprávame sa, ale ešte nie teraz a toto a tamto, ale nič. Čiže on už vlastne Messi celý rok vedel, že chce odísť a vôbec to nie je výsledkom minulej sezóny, vôbec to nie je výsledkom vysokej prehry s Bayernom. Je to proste, Messi chce novú výzvu, chce skúsiť inú ligu. Myslíš si, že proste bude to tým Bartomeuom, alebo proste už Messi chce ísť do Anglicka, do inej ligy? Podľa mňa to začalo problémama ve vedení, ale během toho, co tam byly ty problémy, tak si podle mě uvědomil, že vlastně tak jako celkově by možná chtěl zkusit novou ligu. Takže já bych se vůbec nedivil tomu, kdyby Messi po sezóně odešel zadarmo. Nikam jinam.
Bylo by to hodně smutný ze strany Barcelony, ale já bych se tomu nedivil. Na druhou stranu by mě ale ani nepřekvapilo, kdyby podepsal novou smlouvu pod novým vedením a zvýšil se mu klasický plat. Mm. Takže jako možný jsou za mě oba scénáře, za mě to pade na pade, ale upřímně bych ho chtěl vidět primárně v Anglii. Fakt bych ho chtěl vidět jako v Anglii, z pohledu fanouška fotbalu, jo, z pohledu fanouška United určitě ne, ale primárně prostě z pohledu fanouška celkově fotbalu, tak ty vole, Messi v Anglii, to by bylo nádherný. Mm. Já ti len dodám, čo povedal ďalej Messi. Pozeral som sa na to aj z iného pohľadu. Chcem hrávať na čo najvyššej úrovni, vyhrávať tituly, súťažiť v Lige majstrov. Môžete v nej vyhrať aj prehrať, keďže je to veľmi náročná súťaž. No v prvom rade treba byť konkurencieschopný. Treba v nej bojovať a nie sa zosýpať, ako sa nám to stalo v Ríme, v Liverpoole a v Lisabone. Všetky tieto zlyhania ma prinútili premýšľať nad rozhodnutím, že je čas odísť. A teraz si povedz otázku, keď sa pozrieš na ten tým Barcelony, ktorý je v prestavbe. Myslíš si, že tento tým dokáže uspokojiť ambície Messiho, Honza? Já ještě, jestli můžu, než odpovím na tu otázku, já bych se vrátil k tomu, co říká Saka, jsem na to nechtěl skákat, on tam měl hodně dobrou poznámku o tom, že s tím, jak už to vyeskalovalo, to vypadalo, že bude lepší, když Messi odejde, a my, jak jsme natáčeli ten minulý podcast, tak právě jsme se o Messiho odchodu bavili jako o hotové věci, i z toho důvodu, že tam to vypadalo, že už pro něj nebude cesty zpátky. A tím bych teda navázal i na tu tvoji otázku, jestli tady s tím týmem má šance něco dosáhnout, to si právě úplně nemyslím, nebo nemyslím si, že by tam bylo nějaký veliký zlepšení na to, aby to Messi ho nějakým způsobem uspokojilo. Mm-hmm. Ale samozřejmě bude záležet i na Messi, aby to jako kapitán pozvednul, a doufám teda, že ty odchody, které proběhly, tam udělají dost místa, že tam bude trošku svěží vzduch, i když tam někteří hráči zůstali stejní. Obrana je vlastně úplně stejná. Přesto si myslím, že pod novým trenérem a se zapracováním některých nových hráčů by tam mohlo být i pár nových prvků, který by to mohli pozvednout. Ale jako když se podíváme na ten tým, tak papírově se určitě nedá říct, že by Barcelona připravila Messimu něco, co by ho mělo rovnou přesvědčit v tom, že na konci tady té sezóny bude mít ty trofeje. S tým úplně souhlasím. Navyše do toho se dostali aj finančné problémy. O tom se ještě budeme bavit, jako se vlastně znižují mzdy a ako je to celé zle. Takže nejaký záver, Messi ostal, aj keď nechcel, a práve bolo to z toho dôvodu, že mu to znemožil Bartomeu, ktorý povedal, že Messi môže odísť, ale iba za 700 miliónov. Víte co? OK. Že nechtěl, ja zase úplne nevěřím tomu vykonstruovanému rozhovoru, ktorý Messi pro Goal.com poskytnul. OK. To bylo predstavení, ako jo, tam. A čo konkrétne ako? To ma zaujíma. No, konkrétne, ja už si ten rozhovor doslova nepamatuju, jak probíhal. Ako, ja ho tu mám celý, ako keď ti ho kľudne prečítam. Tam bylo vidieť, že otázky poskládal Messiho PR tým a na odpovedi ho taky připravil. A je mi teda divný, že človek na takovýhle úrovni teda si nedokáže nejakým spôsobem právne pohlídať, když ví už jakou dobu, že teda Bartomeu, já teď si dosaďte jakýkoliv hanlivý výraz, že Bartomeu je prostě nedůvěryhodný člověk. Tady za té situace je to přijde i jako pochybení Messiho, že se nepřipravil daleko líp tady na tu možnost. A nemyslím si, že by to bylo jenom tak, že Messi mu dali tu stopku a musel zůstat v Barceloně. Já jsem přesvědčený, že tam do toho bylo zapojeno i víc věcí, že Messi ho možná potom začalo hodat i svědomí, že vzhledem k tomu, jaká byla situace na přestupovém trhu, to asi nebylo ani tak růžový. Jestli City na tom nebylo finančně tak, jak Messi očekával, nebo nepřišli s takovou nabídkou, ať už jemu nebo Barceloně. Těžko říct, ale
opravdu si nemyslím, že by tady to byla jenom jednostranná záležitost od Bartomeua. Mm-hmm. Hmm. Tak právě tam byl nějaký ten borec z Osity, nějaký športový riaditeľ alebo nějaký chlap, který se venuje tomu športovému úseku, a on povedal, že sa Messi ho pokusia získať aj akože ďalší rok. No a Messi zdôvodňoval to, že mu Bartomeu neumožnil odísť tým, že bol tam nejaký deadline do 10. júna, kedy to má nejako oficiálne podať. No a Messi povedal, že kvôli pandémii tak neurobil, ale že vlastne o tom odchode rozprával už celý rok a že ako keby veril tomu Bartomeuovi, že ho pustí. To je nejaký ten sumár toho celého rozhovoru na Goal.com, že proste veril Bartomeuovi, že ho pustí, ale že oficiálne tú žiadosť nepodal do 10. júna kvôli tej pandémii, ktorá je teraz. Luky, otázka na teba. Pustil by si Messiho, aj keď nedodržal nejaké, dajme tomu, nejakú tú dohodu, ktorú možno niekde mal s tým Bartomeuom? Jak to myslíš? Ako, nebo z jakého pohledu? No z pohľadu Bartomeua, že vlastne Messi odíde zadarmo do... Zadarmo? Ne, tak tam išlo o to, že odíde zadarmo. On mal dohodu s Bartomeuom, že keď to podá do 10. júna, tak môže odísť z klubu zadarmo. A ešte tam vlastne v tom rozhovore rozpráva, že vždycky sa bavil s Bartomeuom a ten mu povedal, že každú sezónu vlastne môžeš odísť, len akože musíš nám to dať vedieť. Vzhľadom na tie služby, ktoré už dal akože Barcelone. Ako chápu. Hele, v momente, pokud mu to slíbil, tak určite jo. Tak samozřejmě, v momentě, kdy mu to slíbil, tak ja, to potom ja tu mám aj citát, měl dodržet. Ja myslel som si a vlastne bol som si istý, že môžem zdarma odísť. Prezident vždy vravel, že na konci každej sezóny sa môžem rozhodnúť, či zostanem alebo nie. To sú slova Messiho. Dobře, v tom prípade, kdy byli domluvení, tak jenom proste jo, dodržet to, na čem byli domluvení. Takže určite jo. Sako, ponechal by si si ty možno nespokojného Messiho v týme? Ale takhle, tam nejde o to, jestli si ho chceš nechat jako nespokojenýho, tam jde o to, že prostě jenom dodržet to, co jsi mu řekl. To je, jo, ale Bartomeu jako si ho nechal a Messi může být právom jakože naštvaný. Sako? Jo, přesně tak, já bych souhlasil s Pražou tady v tom, že hele, prostě pravidlo, jo, nemůžeš něco slíbit a pak to nedodržet, prostě slovo chlapa platí a Bartomeu, pokud to tak fakt bylo, čemuž já bych klidně věřil, že Messi měl prostě možnost po konci každé sezóny, tak to bylo myšlený, proto tam bylo i 10. června, že jo, myslím, uvedený, že po konci každé sezóny on může prostě říct, OK, mám tady dost a chci odejít. A vzhledem k tomu, že letos tady máme covid a konec sezóny se prodloužil o několik měsíců, tak Messi to prostě logicky podal pozdějic. To, že tím pádem to nebylo právně platný, je bohužel pro něj chyba, nebo spíš pro něj smůla a doplácí na covid, tak jako na něj doplácíme všichni. No. A Barcelona, respektive Bartomeu, toho v podstatě zneužili. A já možno aj tak souhlasím s Messim, protože já teraz nevím presný dátum, kedy sa reštartovala La Liga, to možno bude vědět Honza, ale představte si, že je vlastně 10 kol do konca, Barca hraje Ligu majstrov s Bayernom, stále bojuje s Reálom o titul a na povrch vyjde to, že Messi chce na konci sezóny odísť. To by akože nenarobilo dobrú vec v kabíne, u fanúšikov, proste u nikoho. A, oni podľa mňa toho 10. června ešte nemieli ani odehraný ten zápas s Neapolí, ten druhý. To práve, že ani neviem, kedy bol ten reštart. Ja si myslím upřímne, že on by to proste uznámil uprostred boje o titul v La Lize a ešte pred odvetou Ligy mistrov, kdyby to fakt takhle oficiálne bylo. Což mi přijde ako... To by dostal tak sežráno, že to ani udělat jako nemohl. Jasně, že jo? To udělat nemohl, ale on sám v tom rozhovoru tvrdil, že Bartomeuovi opakovaně během sezóny řekl, že chce odejít. Čili oni mohli ten fax mohli poslat prostě tak, aby se to nikdo nedozvěděl. To si právě úplně stejný. To se vždycky někdo dozví, vždycky to někdo vynese. Tak, to by vyneslo na bord a obzvlášť u Messiho. Ale tam bude jenom nevím, ale Bartomeuovi to teda říkal během sezóny několikrát, což sám říkal, a nikdo to nevynes. Takže, nebo nemuseli posílat fax, mohli to udělat i nějakým jiným stylem, to jsem mohl říkat možná blbej, jo, ale že mu to říkal... Hele, určitě podle mě, sorry, že ti do toho skáču, ale podle mě je to určitě jako z jeho části chyba, taková jako prostě, najedita. No přesně tak, prostě věřil někomu,
komu jako všichni víme, že asi dobrý věřit není a toho ani nemusíme znát osobně, jo, takže... No, Messi ale Bartomeuovi nevěřil evidentně 2 sezóny minimálně. A tím pádem se zase vracím k tomu, proč si to nepohlídal, nebo proč mu jeho otec nebo jeho právníci neřekli, ať si tady to pohlídá a nespoléhá na jeho slovo. No, tam jsou podle mě 2 možnosti, že jo. Buď to byla čistá naivita, anebo je to lež, prostě, že jo. A neříkal to celou tu sezónu. Jiná možnost tam podle mě není. K soudu evidentně Messi nechtěl. Četl jsem, že by ten soud prohrál navzdory tomu, co se psalo. No tak to asi jo, že jo. A minule jsem taky zmiňoval to, že když by soud uznal, že má Messi platnou smlouvu, tak by se mohlo stát to, že by vedení v případě, že by Messi ho pustilo stejně zadarmo, bylo potom hnaný k odpovědnosti za to, že nejednalo prostě v rámci pravidel, který by měl hospodář dodržovat. Ale to, že jako Bartomeu je tady křivák, o tom zřejmě není pochyb, jenom právě zpochybňuji pravost veškerých Messiho tvrzení a hlavně si myslím teda, že Messi tu situaci taky řešil špatně. To určitě ano. Kdyby řešil správně, tak by v Barceloně nebyl. Přesně tak. Za mě, kdyby měl jinýho agenta, tak už v Barceloně není. Myslíš? Myslím si, že jo, kámo, kdyby byl pod Mendešem nebo pod Raiolou, tak 100% není v Barceloně. To asi jo, tam by si to vyřvali a byl by z toho ještě větší skandál sice, ale prostě by tam nebyl. Byl by okolo toho mnohem větší humbuk, mnohem víc by se to ještě řešilo a také to vlastně řešili jenom média, ale nebyly tam pořádně přímý řeči, hrozně málo, Messi občas jako něco dal na Instagram, ale nic oficiálního, nic natvrdo. Víš to, prostě když jsi agent, tak spolupracuješ i s médiem a ty média ti to tohle budou velice, velice rádi živit. Víš, jako agent, který prostě za každou cenu toho hráče chce dostat pryč, domluvíš se s médiem a doneseš nějaký věci do médií a oni ti velice, velice rádi to potom zazdílí, zvlášť, když je to taková vděčná téma, jako je Messi. Jako dá. Víš, a právě rejpnou si tam, víš, oni si tam můžou vlastně dodat i potom, co chtějí, víš, takže oni jim něco řeknou, jestli k tomu něco přidají. Víš, domluví se na nějaký svoji verzi a prostě ten klub dostaneš do takové fáze, že ho vlastně museli by prodat. Jako dává to smysl, určitě ten jiný agent. Otázka, že kdyby mal jiného agenta, či by je tak dlouho vydržel v té Barceloně, že by tam se netlačil na ten prestup oveľa skôr, ale to jsou všetko už len také špekulácie asi. Jo. Je ale třeba divný, že Barcelona sama nepřistoupila na tu nabídku od City, tam se údajně psalo, že o těch 100 milionech 2 až 3 hráčí, z nich jeden byl Garcia, kterýho Barcelona stejně chce. Jo. S tím, jaký má Barcelona finanční potíže, mě tady to přišlo jako logický, takže taky jsem z toho usoudil, že asi nebude tady ta informace pravdivá a že City chtělo Messiho pouze zadarmo. Je to tak? Jo, já si taky myslím, kámo, v momentě, kdyby ti nabídli 100 mega plus 3 hráče, kdy tam měl být Garcia, Bernardo Silva a nevím, kdo byl ten třetí, tak... Jesus. No, Jesus. Jesus? Máš prostě ty krávo, no tak to, jako tak to musíš říct, hráče, ale primárně prostě ten Bernardo, jakože ten je fakt jako extrémní, pro Barsu by to byla brutální posila. A vem si, že máš 3 jako fakt top hráče, nebo Garcia není ještě top, ale 2, dobře, 1 top hráče a 2 zajímavý a plus 100 mega v momentě, kdy máš naštvanýho Messiho a plus za rok ti bude odcházet a končit. Za mě jako by neváhala Barcelona v takovém případě, ještě, kdyby ti přišla taková nabídka. A to ještě se nebavíme o tom, že o 3 témy ďalej máme vlastně point, že Barcelona zahýla znižování platov a finančné problémy. A príde ti takáto ponuka, tak to prostě príjmeš to. To prostě musíš prijať. No jasne. Že to bolo asi, jako reálne... asi iba vykonštruované. Jo, taky si myslím, protože ty 3 hráči by měli menší platek Messi dohromady, všichni 3. Určitě ano. Jako 100%. A ještě ký príde 100 milionů. No právě. Víš, to bys mohl mít reálně k tomu ještě toho Depaye. No tak za Depaye si pýtal Lyon 25 a oni to nechceli dať. Tak to už je trošku směšné. To je no. Okej. Okay. Takže takto nejako sme uzavreli toho Messiho, ktorý nakoniec ostal. Honza ešte, alebo Nasako, na teba otázka, je to jedno, ktorý odpoviete. My sme streamovali minulý týždeň zápas Barça-Sevilla
a v nejakej 30. minúte sme sa nejako akože zamerali na Messiho. Nikdy sme to nerobili, ale fakt sme sa zamerali na Messiho. A tak sme si aj povedali, že keď budeme robiť ďalší podcast do Barcelone, tak sa vás opýtame akože takú otázku, či Messi mal stále tak v piči úplne ten futbal, keď nemal loptu. On reálne chodil 90% zápasu a tak sme teda špekulovali, že či je to fakt, či to tak bolo úplne až stále, že proste úplne mal na saláme, alebo či je to nejaký akože výsledok toho, že neodišiel. Jestli teda můžu, tak když hrál dřív kolem jako, když já jsem začínal sledovat fotbal, jo, tak dejme tomu 2007, 8, 9, nějaký takovýhle rok, tak Messi takhle nehrál, nebo respektive nikdy to nebyl hráč typu Griezmann, jo, že se vrací do vlastní obrany až skoro za golmana, ale prostě byl jako aktivnější v tom napadání, ale jak čas plynul a on stárnul, tak čím dál tím víc sedělo tady tohleto, co říkáš, že když nemá míč, tak to má v píči. Mm. V moment, kdy hrála Barcelona s Bayernem v letošní lize mistrů, tak tam jsem na něm poprvé za poslední asi rok viděl, že fakt jako se snažil a fakt tomu chtěl dát co nejvíc, pokud to teda nebylo 2-6 už, jo, tam už potom bylo na něm vidět, že je extrémně nasraný. Ale za stavu třeba 1-1, tam bylo vidět, že on fakt běhal a presoval, jo? Mm-hmm. Ale jinak, co se týče normálních ligových zápasů nebo i zápasů v lize mistrů, on je ten typ hráče, který čeká, než mu prostě tým vybuje balón a vždycky to tak bylo, že na něj ta Barcelona hrála prostě. Mm-hmm. Prostě Barcelona brání, dáš míč Messimu, něco vymyslí a pak zase Barcelona brání, Messi má v píči. Takhle to prostě fungovalo hodně dlouho, takže to není jako vyústění toho, že s Bayernem prohráli nebo že s Liverpoolem prohráli, to už je tak jako podle mě mnohem díl. Lebo jakože v zápase z Sevilla to bylo jakože brutál, povedz, Luky. Jo, v poslední době je to horší, než to bylo, ale no prostě se to časem zhoršuje. Mm-hmm. Luky, pojď. Mně přijde. Jako já jsem právě chtěl říct, že ono máš typy hráčů, on třeba Ronaldo taky jako nějak extra nelítá pro ten tým a taky vlastně ten tým jako hraje pro něj, jo. Mm-hmm. Ale v porovnání s tím, jak se na hřišti jako chová Messi, tak to je absolutně, jakože já jsem nic takového v životě neviděl. Hele, tam je on problém. Jakože tam šela fakt přihrávka, víš, 2 metry od něj a on ani nepoběhl. Ale jakože on šel prostě. No. Jako doslova chůze a tam si přihrávali hráči okolo něj, mu to bylo úplně. Vzpomeň si na tu situaci, kdy tam na levé straně mala Sevilla loptu, prostě hráč běhal meter od něho, stačilo nastavit nohu a on tu loptu možná až zobral a on prostě ostal. Jo. Jo. To jako bylo, to bylo jako něco strašné, no. Ale Honza, klidně se k tomu vyjadří aj ty, že ako to vnímáš ty, že no, já právě chci říct, že mě to zas tak straší, že přijde tady. To fakt? No, ty vole, kámo, jako, já vzhledem hele, k tomu, hele, že sleduju každý zápas už přes 10 let. Mm-hmm. No, posledních 10 let určitě každý zápas. A tam právě ten úbytek tady tý jeho aktivity je zřejmý sezónu od sezóny. Mm-hmm. Tak já naopak musím říct, že mně to nepřišlo nějak strašný, vzhledem k tomu, co předváděl poslední 2 roky a vzhledem k tomu, co se událo v létě. Jak já souhlasím možná, nebo věřím tomu, co říkal Kuman, že Messi to tak nějak se snaží hodit za hlavu, to, co se událo a hrát prostě dál, tak, jak je zvyklý. Ale už je zvyklý hrát takhle. Mě to, jako samozřejmě, kdybych to neviděl každý týden nebo 2x za týden, tak je to taky přijde divný, ale už jsem tady tím jeho stylem asi nějakým způsobem otupělej, takže mi to fakt nepřijde tak hrozný. Nebo, ale máme to teprve 3 zápasy, že jo? Lebo já jsem se na to akože nikdy úplně nesoustředil, ale fakt, který jsme sledovali ten zápas spolu s Lukim a úplně jsme se z toho akože až rehotali. A ono to nebylo ani štýlom, že jako Ibrahimovič, že šetrím sily alebo něco, že už mám vek. Ale Messi by bol schopný odohrať ešte 3 takéto zápasy akože v suchým triku. Úplne 3 po sebe, kľudne a proste vládal by a mne to rozum nebral vtedy. Ale vážne to bolo, akože po dlhej dobe som sa tak sústredil vyslovene na Messiho. A boli sme z toho trošku taký až zrození, by som povedal. Ale samozrejme, ako náhle mal Messi loptu, proste genius na ihrisku, najlepší hráč.
Jo, jo. Ono to tam bylo hodně tím, že my jsme se fakt soustředili na to a my jsme pozorovali, hej, a my jsme právě čekali, kdy on třeba vyběhne z offsideu a on třeba prostě nevyběh, on ne, nikdy. On prostě šel, víš, on byl třeba 15 metrů v offsideu, to bylo úplně jedno, on prostě šel, víš, pohoda. Ty offside je speciálně věc, která mě tak od 2011-2012 vždycky štvala. Tam na mesi ho mohla jít přihrávka a to je fakt jako dlouhodobý problém. A teďko, jak ještě vedle něj byl starý Suarez, tak to byla úplná nádhera, když oni takhle dva útočníci, kolikrát jedí dva útočníci vyloženě, nemohli dostat přihrávku jenom protože jsou ještě 20 metrů v offside. Jako já jsem z toho byl fakt hotový, když jsem to viděl. Jako, takhle, Barsu sledujeme jako relativně jako pravidelně, určitě ne každý zápas, ale docela by se dalo říct, že i často. Ale nikdy to nebylo tak, že bychom se úplně soustředili na toho Messiho. A teďka, jak jsme úplně ví, že fakt jenom úplně říkám, tyhle, tak kdy už jako se objeví na té obrazovce, víš, toho offsideu. A říkám, on furt nikde, tyhle. A najednou střih a on byl furt 10 metrů za ním. A já říkám, to i kdyby šel pěšky, tak už tam si třikrát. Nevím, jako jestli stál, nebo víš, jako že... Zase pro něj tady to je pak všední i Sevilla v lize ve třetím kole, no. Nebo ve třetím kole, který hraje Barcelona, je pro něj naprosto všední zápas. Vy třeba vidíte ty zápasy, které jsou jakoby větší, dá se říct, a je pravda, že on tam popoběhne proti Reálu, to popoběhne v lize mistrů, tam speciálně to minulou sezónu, jak bylo vidět, tak to moc chtěl, tak tam taky popoběhnuli proti Neapoli dokonce. Ponapadal tam jako něco. Nějaký faulík jsem tam přidal, ale jako Sevilla v takovýhle fázi ligy ho nebude tankovat, no. To je crazy, no. Jakože v pohodě, jenom jsem rád, že to velko zmínil, že já jsem na to úplně zapomněl a teď jsi mi to hodně rychle připomněl. to bylo něco krásné a velmi vtipné, no. Dále tu, už keď jsme načali toho Bartomeva v té úvodnej fáze, tak dosť sa špekuluje o jeho odchode. Najnovšie asi pred 3-4 dňami vyšiel rozhovor s Jordim Farem, ktorý teoreticky môže byť aj potenciálny kandidát na post prezidenta. No a ten vlastne ako keby, neviem, Honza, či to bol práve on, ale akože zbierajú sa podpisy, aby sa ako keby vyslovila nedôvera tomu Bartomeuovi. No a potrebovali ich 16 521 tých podpisov, no a už dosiahli takmer hranicu 20 000 a aj ten samotný Fares sa vyjadril, že očakávajú rezignáciu toho Bartomeua, aby nemuseli ten celý proces nejako začínať, aby bol nejaký zdlouhavý, že očakávajú jeho rezignáciu. Každopádne prešlo 7 dní od toho rozhovoru a Bartomeu stále nerezignoval. Rezignaci Bartomeua už očakávajú lidi 3 roky. A speciálne teda prezidentští kandidáti. Je to samozrejme nesmysl, to už on si podle mě už sám kope někde jámu, ale nebude do ní lézt dřív, než bude muset. Samozřejmě tady tyhle ty podpisy nasbíraný od něj žádnou rezignaci nevyžadují. Tady ty podpisy jsou právě jenom krokem k tomu, aby se mohlo uskutečnit referendum. Mm-hmm. Tak, tak. A kdo by to udělal, že? To, co Bartomeuovi hrozí v případě vyslovení nedůvěry, je, že bude mít daleko větší legální problém. Já jsem si jistý, že jeho potáhnou před soudy Laporta a spol, protože sám Laporta byl vlastně čelil tomu samému hrozbě vyslovení nedůvěry, čelil i soudům, takže Bartomeua určitě k soudu požene strašně velké množství lidí a pokud by rezignoval, nebo pokud by došlo k tomu referendu, který ho odvolá, pak by Bartomeu a jeho stoupenci, kteří tam tady ještě zůstali, byli hnáni k velké zodpovědnosti za to, co se dělo. Oni samozřejmě chtějí zůstat ve vedení co nejdýl, aby tam ještě ty finance upravili. Takže by jim potom nehrozilo několik let vězení nebo já nevím, co reálně se jim může stát. Ale za mě
je to prostě nesmysl, aby on na základě tady toho prvního kroku k vyslovení nedůvěry odstoupil, když to nejdůležitější se teprve ještě musí uskutečnit. Hele, a ty jsi minule říkal, že on musí odstoupit, nebo nesmí odstoupit v roce 2020, ne? Že když se to stane v lednu, tak už to je nějak právně v pohodě, nebo tak nějak jsi to minule říkal, nebo ne? Si úplně nepamatuju, že bych takhle říkal, tam jde o to, že v roce 2021 jsou volby. A aha, už to posunuli jo. Stejně, většinou bývají volby v létě a posunuli to teď, myslím, na březen. Mm-hmm. A jako... To už, takže to už je Bartomeuovi vlastně stačí jenom, aby vydržel do března. No, stačí. Já si myslím... Ano, stačí mu to na to, aby... Neměl tak velký průser, ale myslím si, že ten průser bude mít i tak velký. Mm-hmm. No jasně, ale v momentě, kdyby nevydržel jako do toho března, nebo takhle, co by se muselo stát, aby nevydržel do toho března? No, muselo by dojít k tomu referendu. A co to konkrétně znamená? To znamená to, že teďkon ty hlasy, které se nazbírali, jak Milko zmiňoval, těch 20 000 hlasů, překročilo hranici, která myslím byla 16,5 tisíce hlasů. 16521 konkrétně. Konkrétně, vidíte to. A je samozřejmě cílem nazbírat o co nejvíc těch hlasů ještě k dobru, protože pak samozřejmě to současné vedení napadne validitu některých těch hlasů. Mm-hmm. A spousta se jich tím pádem znehodnotí. Pokud by i tak zůstalo dostatečný počet, pak by bylo potřeba svolat referendum, kde je zapotřebí účast minimálně 10 000 členů, což mi teda přijde docela málo, vzhledem k tomu, že Barcelona má 150 000 členů, ale budiš. Když se sejde 10 000 členů a 2/3 z nich budou hlasovat pro odvolání, potom teda bude Bartomeu odvolán. Hmm. Hele, a je to vůbec možný, aby si něco takového sešlo v době korony? 10 tisíc zase není tak velký jako počet. 10 tisíc lidí v Barceloně si myslím přijde v pohodě. Ne, já nemyslím, že by nepřišli, ale spíše si je to jako jo, právně možný, no, tak to, z tohohle pohledu, to, že by spíš neměli asi. To samozřejmě je v tuhle chvíli otázka. Teď právě se čeká na to, jak to dopadne s možným falšováním podpisů. A s ohledem na koronavirus to bude muset řešit Barcelona ještě s městem, s vládou, nevím s kým, ale to je taky ještě v řešení. S tím, že jo. Zároveň vyhlášení toho referenda musí proběhnout do 20 dnů od sečtení. Ne jako, že to samotný referendum, ale vyhlášení nějakého data toho referenda. Píše se o tom, že by... To datum mohlo být už ale teďkon v říjnu při příležitosti El Clásica. To sečtení proběhlo už minulý týden, čili má ještě zhruba 2 týdny ta opozice, když to takto řeknu, na to, aby to referendum uskutečnila, ale právě pro ně je to kvůli tomu koronaviru asi o to těžší, aby vůbec něco takového uspořádala. Jo. Mm-hmm. Takže teoreticky, pokud by v říjnu bylo to referendum, hlasovalo by se o nedůvěře, 2/3 by hlasovalo teda pro konec Bartomeua, tak co by se stalo v momentě, kdy on skončí? Jednak z jeho pohledu, ale zároveň z pohledu klubu. Z pohledu klubu je tam potom, myslím si, měsíční teďko lhůta, to nevím, to ještě ověřím, a napíš to do komentářů na to, aby byly svolaný zase nový volby. No a z pohledu Bartomeua, ten se po tom, co se nikdo chopí moci, určitě ocitne pod palbou kritiky, proběhne tam tradiční audit a co bude dál, to už je otázka určitě několika dalších let. Zase na druhou stranu musím říct, když Rosell nahrazoval Laportu, taky Rosell přišel s auditem, který tvrdil, že Laporta udělal klubu obrovskou sekeru, který vlastně usvědčil Laportu taky z machinací s účetnictvím o tom, že lhal o klubovém dluhu, ale stejně se Laportovi nic nestalo dokonce. Vypadá, že Laporta bude kandidovat.
příští rok a na prezident. Dobře, a jak to, že ho usvědčil z toho a nic mu nestalo? No tak neusvědčil ho asi právně, ale Laporta odcházel s tím, že dluh je X a Russell na základě auditu potom přišel s tvrzením, že dluh je X plus 500 milionů eur a následující roky při každé účetní závěrce se právě vedení Russellovo nebo potom Bartomeuovo poledbalo tím, okolik díky zisku vykázanému snižují ten klubový dluh. Ja by som to prirovnal asi k situácii, kedy sa proste klasicky menia vlády, ako klasika, politika, vec. Proste prídu tí druhí a proste stále budú pičovať na tých, čo boli, že čo všetko urobili zle a ako klamali, koľko nechali a proste klasická politická vec asi. Reálne možno žiadny dôkaz relevantný, ale proste musíš skritizovať to, čo bolo predtým a robí si aj sám sebe možno lepšiu pozíciu, lebo budeš stále vyhlasovať, že nemáš peniaze, nenechali ti, všetko je zlé a tým pádom máš aj možno lepšiu štartovaciu pozíciu, že vlastne tých ľudí presvedčí, že ty nemáš reálne, aj keď možno máš, ale povieš, že nemáš a máš lepší štart. Čiže asi, okay. Asi nejako tak. Každopádne, čo mi napadlo, že ak by toho Bartomeua neodvolali, tak reálne, on je tam do března, to je myslím štvrtý mesiac, alebo tretí, štvrtý? Tretí. Tak ale tam už je potom aj malá šanca pre toho nového prezidenta, aby si toho Messiho udržal. Vieš, Messi už dávno môže mať vo februári podpísaný kontrakt. A môže mať, mať úplne na saláme nového prezidenta, že kto ním bude. A nemusí sa vlastne ani zaujímať o nič už. Kdežto keby toho prezidenta, dajme tomu, zvolili v novembri, v decembri, ako povedal Honza, tak teoreticky tam ešte vieň možno nejako toho Messiho ovplyvniť, ukázať mu nejaký projekt, čo zamýšľa, čo chce a tak ďalej, no ale ak nového prezidenta zvolia niekedy v 4. alebo v 5. mesiaci, tak Messi už môže byť dávno, dávno v Manchestri pri Guardiolovi, ak tam teda Guardiola ešte bude, to je ďalšia otázka, ale to mi len tak napadlo skrz toho. Čiže opäť pokračujeme práve tou Barcelonou, ktorá začala akože právne riešiť zníženie platov. No a taktiež som našiel informáciu, že hráč môže odmietnúť. No a v súlade s pravidlami, ak on odmietne zníženie platov, tak môže požiadať o prepustenie z klubu a vyplatenie 20-dennej mzdy každý mesiac po dobu jedného celého roku. Čiže reálne sa v Barcelone už rieši znižovanie platov a neviem, Honza, zastihne to všetkých hráčov reálne, alebo sú to len nejakí vytipovaní jedinci? Pretože reálne sa bavíme o tom, že ten plat pôjde dole aj Messimu. Jasne. Môžu jenom do toho. Jenom bych k tomu ešte dodal, že snížený platu přišlo den nebo dva po ukončení přestupového termínu. To znamená takticky, klasicky, tak, aby hráči na to nemohli zareagovat, takže odejdou někam jinam. Jenom takový dodání info, ale můžeš. No, otázku je, jestli by tady s těma mzdovejma nárokama vůbec nikde uspěli. Já si myslím, že oni i po seškrtání 20% pořád budou mít na standardní ty svoje mzdy. No, druhá věc, no. Ale tady to ještě, jestli se nepletu, není úplně platný, ne? K tomu ještě nedošlo, teď si nejsem jistý. Já jsem došel, že ještě mají 7 dní na nějaký, aby si každý nějaký ten úsek Barcelony vybral nějakého zástupcu alebo něco také a vlastně o nějaký mesiac alebo kedy už majú byť tie akože mzdy zmrazené, alebo ako to povedať. Jo. No on viceprezident Jordi Moix říkal, že práve ty škrty se nemusí úplne nutne týkať hráčů prvního týmu. Mm-hmm. Ja ale počítam s tým, že práve to tam Leckomu v prvním týmu se škrtají. Je otázkou, jestli si to můžou dovolit vůči Messimu, ale tak asi jako můžou, že jo. A já samozřejmě tady to škrtání mezi v době koronaviru chápu, svým smyslem podporuju.
A vzhledem k tomu, co ti hráči tvrdili ještě před pár měsíci, kdy tam zase probíhala mediální přestřelka tom, kdo lhal, tak by sami ti hráči teďkon se měli chytnout za nos a přijít do kanceláří s tím, že se tady nemusí sáhodlouze dohadovat a rovnou jim můžou ty mzdy srazit. Hele, takhle, OK, ale vem si druhý pohled. Oni chtějí snižovat mzdy, ale potom máš tady Messiho, který ho mohli prodat a ušetřili by mzdu, za kterého by postavili dvě jedenáctky. Jo, to je právě ta otázka, jestli Messiho mohli prodat, jestli měli opravdu na stole. Já vím, ale dobře, i kdyby ho neprodali a pustili zadarmo, tak je to pořád kolik, 30 milionů ročně? Čistýho, no, pro Barcelonu. No. Pro Barcelonu je to 80 milionů ročně. No, myslím si 80 milionů ročně prostě to máš. To je v EU. Otázka pro vás. Souhlasili byste so snížením platu? Ne, v žádném případě. Určitě ne být hráčem. Ale proč bys to dělal? Ty máš jasně platnou smlouvu, plus klub ti dal signál, že nejlíp placenýho hráče neprodal, což je jasná známka toho, že evidentně tam není zas tak velký problém. Hmm. A oni si řeší jiný problémy. Za mě to je jednoduchý. Oni prostě dostali tu smlouvu, kterou měli, na který se domluvili. A kdyby to bylo tak, že pustíme si ho, to znamená, zbaví se největšího platu, který je v tom týmu, tak bych si řekl, a potom by chtěli pořád snížení, že pořád finančně je to problém koronavirus, tak bych si řekl, hele, OK, to dává smysl. Prostě pustili i toho nejlíp placeného hráče, aby se zbavili platu, ale pořád prostě to nestačí a chcem ten klub nějakým způsobem udržet, tak dobře, přistoupil bych na snížení. Ale v momentě, kdy nejlíp placeného hráče chtějí tady udržet a příští rok mu pravděpodobně nabídnout zase smlouvu, tak za mě bych 100% jako nesouhlasil bych s tím určitě. Sako, ty? K čemu konkrétně chceš, abych se teď vyjádřil? bylo jako docela hodně. Či by si souhlasil s tím, že by ti vlastně znížili mzdu o 20%, protože korona... Jako z pohledu hráče, myslíš? Jo, z pohledu hráče, že jsi hráč a oni ti vlastně si tu znížili mzdu o 20%, z pohledu toho, že vlastně vykazují zlé finančně tyto. Jako, jasně, jasně. Chápeš ma? Nevím, má to dvě strany pohledu, tady tohle to podle mě. Jedna je ta, co říkal Práža, ale zase na druhou stranu korona asi zasáhla nás všechny v nějakým úhlu pohledu. Jako Messi sice neodešel, na druhou stranu odešel ti Suárez, odešel ti Arturo Vidal, který určitě taky něco bral. Rakitič. Artur, Rakitič taky samozřejmě. Takže jako odchody tam nějaký byly, to, že oni se snažili udržet Messiho, si nemyslím, že je čistě jenom z finančních důvodů, může to být a asi i je, samozřejmě hlavně z těch sportovních důvodů a z důvodu toho, že Messi sice hodně stojí, ale taky hodně vydělá na merchandisingu a tak dál. Takže jako kdybych byl, já nevím, dejme tomu Piqué a teď by mi řekli, že mi sníží plat o 20%, jako já bych se podíval na svoje výkony a řekl bych, ty vole, 20% je ještě dobrý, bráško. Jako jo, ale na druhou stranu klub byl ten, kdo jim ten plat dal. To, že jim dali přemrštěný smlouvy na extrémně dlouhou dobu, je špatná finanční politika toho klubu. Je. Chyba hráče není, že mu klub nabídne víc peněz, jinak, než si zaslouží. Pojedal, není, tohle pojedal. Byla jemná nadsázka, ale jako... Samozřejmě tam faktor korony, což zase musíš jako brát v potaz, že nikdo nemohl vědět, že přijde. To jo. A jako já být hráč, co prostě hraje v Barceloně, jsem zastáncem toho, že by tam prostě neměli být hráči jako na přestupní stanici, ale že by tam měli být hráči, co Barcelonu miluju a v tu chvíli, kdybych viděl, že to má aspoň nějakou minimální koncepci a nějaký minimální důvod, tak bych asi na to snížení platu přistoupil. Já mám aj čísla, které jakože byly uvádzané vo všetkých vlastně médiách, tak v minulé sezóně se hospodarilo so stratou 97 milionů eur, čo vlastně Barcelona zdůvodnila tím, že lístky, merče a všetky ty suveníry, bla, muzeum a tak ďalej. Výnosy sa teda znížili oproti predchádzajúcemu roku o 14%,
A čo je dôležité, tak dlh Barcelony sa zdvojnásobil na 488 miliónov eur. A to aj napriek tomu, že vlastne klub v tom březnu, respektíve tom treťom mesiaci, siahol k dočasnému zníženiu platu všetkých členov týmu o 70%, ktoré trvalo až do júna. Aj napriek tomu vlastne Barcelona hospodarila 70? O 70% snížení platu členu týmu. FTF. Tak to je extrémne hodne, že všetko sa snižovalo. Členu týmu, to je podľa mňa myslené asi tým trénerom. Ja si myslím, že to asi nebude hráčom, aj keď neviem. Protože... Ne, těch 70% protože... to se mluvilo o prvním týmu. O fotbalistech? Ano, ano. A to se stalo reálně? Jo. To si nejsem úplně jistý, já tak jsem píše... četl, že oni to nějak nepřijmuli. No ale potom na to přistupili, to právě bylo to, co jsem zmiňoval, že tam se psalo, že na to hráči nechtějí přistoupit a potom zase Messi vystoupil s tím, že celou dobu Bartomeu kecá, že na ně akorát vyvíjí tlak, že prostě jenom ladili detaily těch 14 dní, no, ale že přitom všichni tam byli zajedno, že si ty mzdy dobrovolně snížejí. Takže oni vlastně celý marec, apríl, máj, jún mali znížené platy o 70%, vlastně nebol merge, nebol nič a vykazali stratu 97 miliónov eur s tým, že vlastně dlh šiel dvojnásobne hore, čiže na 488 miliónov eur. Čiže toľko k finančnej situácii Barcelony. Ono 70% je extrémne moc, deti. Ja jako pochopím, že sa sníží platy, jo. V klubech, ve spoustě klubů se snižovaly platy, ale bylo to většinou podle mě tak 20%, 16% a tak dále. Maximálně 50%, ale... co já jsem viděl teda u jiných klubů, ale 70%, jsem... ty krávo, tak to je dobrý randál, no. No, jako 50% jsem ani teda nezachytil, ale 70% je úplná šílenost, jakože. To... Já nechápu, jak můžou mít ty vole, když skrouhnou, 70% skrouhnou platy, že mají pořád, jsou pořád v mínusu a ostatní kluby dokážou fungovat a ani to třeba neskrouhly ty platy, že jo? Je spoustu klubů, který ani během korony vůbec jako nešáhlo na platy hráčů. Je to tak? No zase musím říct na obranu Barcelony, že ten předpokládaný budget jim velice dobře vycházel celý ty roky, takže tady to asi nebude jenom o tom, že si tam někdo přepočítal, tam musela ta korona do toho sáhnout opravdu výrazně. A 70%, když si to vezmeš, to byl, nevím jestli ještě březen, duben, květen, červen, jestli oni dají na mzdy 60% rozpočtu, který je miliarda, tak to máš 600 milionů eur ročně. 3 měsíce to je čtvrtina, to máš kolik? 150 milionů. No a ze 150 milionů 70%, to už se mi zavydává blbě, to nějakých kolik? 90 do 100. No, takže no, dejme tomu. To je jedno. Teď jsem tady dal krávominu. 110. No prostě, třetina řekněme, no tak 50. Takže oni ušetřili 100 milionů, což jako je dost, ale vzhledem k tomu, jaký má Barcelona rozpočet, to není nic extra závratného. Takže potom to nie je len o tých platoch, je to také riešenie, že OK, ušetriš tam prachy, ale stále, keď vravíš, že tie rozpočet Barcelony, tak tých 100 miliónov teda ako určite im pomohlo, ale aby z toho padli na zlok, to asi nie. No, tam bude to vedení zřejmě dojíždět i právě na finanční transakce z let minulých, kdy se přepisovali. No, tam nechodili peníze, to prostě se jenom posouvali na stole papíry. No a teď z toho, já sám teda, ta zpráva na konci fiskálního roku nevypadala zase tak hrozně, ale potom právě vyšlo najevo, že dluh se zase zdvojnásobil. Jo. S tím, že zdvojnásobení znamená nárůst 250 milionů nebo kolik zhruba, jestli si to správně pamatuju, což je šílený a je to prostě nevychází tady podle toho, co jsem viděl. Takže to, čím se Barcelona prezentuje před svýma členama, je zřejmě něco jiného, než jaká je realita.
Každopádne Barcelona má určite finančné problémy, čo vlastne potvrdil aj samotný manažér, ktorý vlastne povedal, že celé to prestupové obdobie a tie neúspechy sú spôsobené, tak to doslova povedal. Je to také spôsobeno finanční situácii klubu. Musíme to akceptovať a snažiť sa s tým pracovať. To povedal vlastne Koeman na tlačovke, keď sa opýtali na tie prestupy, ktoré sa udiali, neudiali, bla bla bla, čiže už aj samotný manažér vie, že tá finančná situácia jednoducho nie je dobrá a že ani on si nemôže dovoliť na prestupovom trhu nejaké veľké veci. No on si nemôže dovoliť ani malé veci, že jo? 25 miliónů není nic veľký. Je to, ale je to tak? Je to tak? Čiže takto s týmto Koemanom nejako prechádzame. Honza, kľudne, keď ešte niečo máš na finančnej situácii, tak samozrejme nebudem ťa obmedzovať, kľudne sa ešte môžeš vyjadriť. Ale práve to Koemanové vyhlásenie bolo taký most k tomu prestupáku, ktoré mala Barcelona. Já bych se vyjádřil rád, ale abych řekl pravdu, já jsem poslední dobou řešil trošičku jiné věci a hlavně tady to je tak hrozně komplikovaný, že když se potom člověk tomu snaží porozumět, by nad tím musel strávit nevím kolik času a říkám potom přístup k těm informacím je dost zrádnej, takže já to asi nějak natahovat nebudu, bych to prostě shrnul, že Barcelona ohlásila překvapivě dobrý výsledek, ale i s tím, jak se chová, potvrzuje, že tady ten výsledek je zase jenom nějaký jejich konstrukt a budou mít veliký problémy, aby ten svůj mandát ještě doklepali. Mm, určitě ano. Ako vravím, to Koemanové vyjadrenie bolo taký most k tomu prestupovému obdobiu, ktoré teda dopadlo nasledovne. Prišiel Pjanič, ako je známe, výmenou za Artura, to už sme tu riešili. Prišiel Trincao, prišiel Sergio Dest, prišiel Mateus Fernández z Palmeiras, no a ďalej tam sú iba borci, ktorí boli vyťahnutí z Bčka. No a odišiel Artur, Semedo, Carles Pérez, ktorý už hosťoval v AS Rím, Cucurella, ktorý bol taktiež Getafe odišiel, Todibo hosťovačka a potom známe odchody Rakitiča, Arduturana, Artura Vidala, Luisa Suareza a Rafinhu. Všetko vlastne zadarmo s výnimkou Rakitiča, ten išiel za 1,5 milióna. Tam išlo hlavne o tie, asi hlavne o tie platy. Každopádne, net spend, Barcelona je v pluse. Barcelona je v pluse 2 milióny, investovala 134. No? Nezmínil si Semeda, nebo zmínil? Jo, zmínil. Jo? No. Dobrý, okay. Barcelona je v pluse 2 milióny čisto na nejakých prestupoch, ale poďme si to nejako rozkuskovať. Pjaniča by som asi uzavrel, Trinka tiež, to sú proste posily, ktoré sa udiali už dávnejšie, asi sme to riešili veľakrát, tam asi nemá zmysel rozoberať Pjaniča s Arturom výmenu, to už sa mi aj nechce a nemám silu, ale keď zopadne poďme toho Desta, čo si od neho sľubujete, vlastne odišiel Semedo, prišiel Dest, Dest prišiel za 21, Semedo odchádzal za 30, tak možno Sako, ty čo od neho očakávaš, ako hodnotíš túto výmenu na pravom bekovi? Hele, výměna jako taková podle mě není špatná, protože co já tady koukám, tak Semedovi už je 26, jo. Destovi je 19 let, což jako 7 let je sakra velký rozdíl ve fotbale. A víme, že Barcelona prostě potřebuje omladit. To, že omlazuje zrovna 26-letýho za 19-letýho, je sice trošku divný. Paradoxně Semedo byl jeden z nejmladších ale v základnej zostave stále. No, byl, ale tak pořád. Aspoň nějaký omlazení tam došlo. Hele, Semedo si myslím, že odešel hlavně kvůli tomu, že prostě Koemanovi nezapadal do jeho konceptu. Aspoň tomu já bych chtěl věřit, protože jinak tomu jeho odchodu moc nerozumím. Jasně, nebyl to nejlepší pravý back na světě, viděli jsme, co s ním udělal Bayern a Davies a tak dále, tomu se všichni krásně smáli, hahaha, ale na druhou stranu, jako pravých backů, který jsou nějakým způsobem o dost lepší, moc není. Desta, abych se přiznal, jsem jako vůbec nesledoval předtím, takže nemám tušení, jak hrál, ale a jak z dlouhodobě je schopný pracovat s mládeží, výborně produkuje skvělý hráče a já věřím tomu, že Dest bude jedním z nich a že se prosadí minimálně tak jako De Jong, ale přál bych si víc než De Jong, nevím, jestli o De Jongovi ještě bude mluvit nebo ne, ale zatím mi přijde, že jeho přínos Barceloně není až takovej, jaký jsem od něj čekal. Každopádně u Desta hele,
Koupili ho za míň, než za co prodali Semeda, takže nějaký peníze zůstaly Barceloně. Předpokládám, že bude mít pravděpodobně i menší plat. Tam si nejsem jistý, ale je mu 19, takže předpokládám, že úplnou dardu mu asi nedali. Je to v omlazení kádru, je to hráč, který je talentovaný, rozhodně není úplně špatný a může z něj být něco víc. Je to zase hráč z nizozemské ligy, což Koeman samozřejmě jako Holanďan asi má dobře nasledovaný, takže nemyslím si, že tenhle přestup je úplná blbost, respektive taková jako v uvozovkách výměna Semeda za Desta, ale myslím si, že v momentální situaci se Barcelona měla soustředit primárně na jiný přestupy a ne na tenhle, protože na pravém bekovi mi přijde, že to nebylo místo, kde by Barceloně nejvíc hořela prdel, když to řeknu na plnou hubu, jo, prostě. Měl jsi tam Semeda, máš tam Roberta, jasně, nejsou to Trent Alexander-Arnold, ne, ale jako na druhou stranu nejsou to hráči, který potřebovali vyměnit, a těch pozicí, kde byla potřeba ta výměna v Barceloně, bylo hodně a pořád je, a tam ta výměna nepřišla, ať už z finančních důvodů, nebo nevím, z jakých možných jiných, každopádně kvůli tomuhle ten přestup nepovažuji za úplně top. Stačí se pozrieť iba na druhou stranu obrany, kde máte Jordiho Albu a už si poviete, že tam to horelo asi viacej. Každopádně, já jsem taky Desta nesledoval, čo jsem načítal, tak mal by být pozične ešte stále trošičku mimo, čo je možno vzhľadom na jeho vek asi normálne. Smerom dozadu by mal byť určite teda horší ako smerom dopredu, ale ja takisto nemám viacej informácií o ňom. Za mňa je to hráč Ajaxu je stále veľká neznáma, ak ešte teda nehraje Ajax nejako v pokročilej fáze Ligy majstrov, čiže Dest aj veľká neznáma pre mňa. Každopádne videli sme ho v zápase so Sevillou síce krátko, ale ukázal tam, že futbal asi hrať vie, keďže sa tam do tej Barcelony aj dostal a že je to typ hráča, ktorého proste my s Prážou máme radi. Ako som rával načítať, pozične by mal byť trošičku mimo, ale ofenzívne by mal byť skvelý, smerom dozadu už trošičku menej. Práža, poď ty teraz na takzvanú výmenu, nazvime to Desta za Semeda, aj keď vieme, že to nebola výmena, ale... Jo. Yes. Hele, tady k tomu konkrétnímu si myslím, že už bylo řečeno všechno. Hezky ty jsi to popsal dobře, že je to typ hráče, kterýho my máme rádi, na beka, úplně ideální. A ale i Semeda máme taky... rádi, to on třeba dodať. Jo. A Sako to zase dobře popsal s tím, že to zrovna nebyl post, který by hořel, takže souhlasím s váma oběma. Já si myslím, že tam to bylo úplně řečeno do posledního puntíku. Honza, čo ty a Semedo? A už to asi... Semedo. Semeda jsem měl docela rád, ale 26. rok už je rok, kdyby ten fotbalista měl ukázat, že to teda bude obrovský hráč nebo jenom průměrný hráč na vysoké úrovni. Semedo měl zřejmě blíž k tomu druhému případu, takže tady ten krok dával smysl. Ale z pohledu toho, co už tady zmiňoval Sako hlavně, co zmiňoval i Práža, a já jsem tady to přesně říkal už v minulém podcastu, jaký má Barcelona problémy na jiných postech. Tohle moc smysl nedává. Na druhou stranu je potřeba říct, že spousta fanoušků ještě rádo vzpomíná na Daniho Alvéše a mně přijde, že kolikrát jsou to fakt jako takovýhle malý, dá se říct, změny, které potom mají na hřišti velký efekt. Takže kdyby se Dest opravdu rozehrál, kdyby se tam dokázal na tom hřišti spojit s někým geniálním způsobem, jako to dokázal Alvarez Messim, potom se může ukázat, že tady ten přestup byl velice dobrý tah. Ale tohle samozřejmě nelze říct dopředu. Já osobně tady těm věcem už moc nevěřím podle toho, jaký přestupy Barcelona předváděla poslední ty roky. A doufám teda, nebojím se toho, že Dest by nedokázal dosáhnout na úroveň Semeda, spíš se ale bojím toho, že ty tři borci nalevo od něj budou jenom horší a horší.
To je samozrejme dosť pravdepodobné, poviem to takto. Každopádne s nákupou asi všetko, tam toho Pjaniča Trinka, tam sa nebudeme vracať. Mateusz Fernández z Palmeirasu, neviem ako výborci, za mňa úplne neznámy chlap. Ne, taky vôbec neviem, kto to je reálne. Mm. Honza, ty niečo si o ňom naštudoval? Nastudoval jsem o něm něco, ale to už, protože to byl taky přestup možná řešený ještě minulý rok, tak jsem to samozřejmě zapomněl. Nedivil bych se, kdyby ani nenastoupil, jo. Ale je možný, že si ho tam Kuman ještě nějakým způsobem vytáhne, protože duo Busquets De Jong není úplně to pravý ořechový zatím. Ještě můžu otázečku jenom k Puigovi, jestli víme, jak to s ním dopadlo, protože já jsem to nějak sledoval, že Kuman vydal nějaký prohlášení, že by měl odejít, pak to upravil, že by měl odejít na hostování, ale pokud vím, tak nikam nakonec nešel. Zotrval, mám to ještě jako aj tému speciálně, prostě iba o Pužovi. Jo, to je dobře, to je taky hodně vtipná téma. Ok. Čiže můžeme to, každopádně ty nákupy asi uzavřít, tam je ještě Pedri, Mateusz Fernández, to jsou také. K čomu sa ešte asi dostaneme, ale hlavne teraz tie odchody. Semeda, Artur, uzavretá téma. Odišiel to Dibu na hosťovanie, vieme, že Schalke ho nekúpilo z toho dôvodu, že proste sú finančne na tom ešte horšie ako Barcelona. Každopádne tam sa asi očakávalo, že príde nejaký stoper, neprišiel. To Dibu je na hosťovačku, je tam nejaká povinná opcia. To by som nejako... Je to dvouletá hosťovačka. Dvouletá hosťovačka s opciou, povinnou myslím. Každopádne teraz poďme na tie odchody tých veľkých hráčov. Hráčov za Zenitom. Drahých hráčov. Áno, drahých hráčov. Rakitič za 1,5 milióna do Sevy, ale vieme, že proste on mal asi 6. najvyšší plat, alebo 4. v Barcelone. Odišiel za 1,5 milióna. Potom tu máme Ardu Turana, máme tu Vidala, máme tu Suárez, chcem riešiť extra, a Rafinho. Všetko hráči zadarmo. Prečo taký krok, možno sa ako na teba otázka, že nikto ich nechcel, tak sa ich zbavili aspoň takouto cestou? Hele, u Rafíně si myslím, že je to jasný. Tam jako toho asi těžko prodáš s tím, jak hrál a nehrál v posledních letech. Pak tam máme teda Suárez, toho si říkal, jo. Že zatím vynecháme. Vidal. Rakitič je jasný, hele, ten jako už má to nejlepší za sebou, myslím si, že to už je asi i vidět, já jsem ho dřív měl strašně rád a v letech, kdy jako prostě 4-5 let zpátky hrál neskutečně v té éře, kdy Barcelona porazila ve finále Ligy mistrů, Juventus hrál výborně a na tom finále měl strašný vliv, ale v posledních letech se jeho role v týmu změnila a on s tím šel prostě výkonnostně dolů, takže tady ten přestup do Sevy chápu, samozřejmě taky to byl drahý hráč, takže tím se ušetří. To, že to bylo jenom za 1,5 milionu je sice směšný, ale na druhou stranu pořád je to asi lepší, než kdyby zůstal sedět na lavičce a pobíral ty peníze, které on pobíral. A poslední hráč, kterýho teda jsme zmiňovali, Arturo Vidal, tomu je 33. Já ho mám strašně rád, já pro tady toho hráče mám strašnou slabost, a když přišel do Barcelony, jak jsem byl extrémně rád, protože tohle je hráč, který ti může zahrát jako v podstatě jakoukoliv pozici a bojuje jako svině, je to prostě bojovník, který tam nechá úplně všechno a takovýhle hráč v Barceloně chyběl a já jsem měl extrémní radost, že tam přišel. Nevím, jak moc bral peněz, ale prostě mi přijde, že tohle je škoda, že takovýhleho hráče tam Barcelona potřebovala, ať už z lavičky prostě, nebo i ze základu, možná spíš z lavičky už s tím věkem, ale Arturo Vidal je pro mě hráč, kterýho je škoda a myslím si, že v Barceloně, jestli to jenom trochu šlo finančně, tak měl zůstat. Mm-hmm. Luky, teraz na teba, keby si možno 3 roky alebo 4 roky dozadu počul, že Suárez, Vidal, Rakitič a Arda Turan, odídu z Barcelony spolu za 1,5 milióna. Tak aká by bola tvoja reakcia? Nie je to akože dôkazom zlého akože hospodárenia Barcelony, že proste tých hráčov si tam nechávajú úplne proste do 33-ky, 34-ky a potom ich pustia akože za nič. Tak samozřejmě, že je to špatný hospodaření, jako to jako jednoznačně, úplně suverénně. A já bych ještě to trošku poupravil, ono to nebylo za 1,5 milionu, jo. Ale za mě ta částka byla naopak minusová.
Protože my jsme tady se nebavili vůbec o tom, že Suárez byl vyplacený. Arturo Vidal byl vyplacený. Ale stále, takže oni stále něco Barca získal, ale oni mě vyplatili plnou částku. Já to chápu, ale kolik mohl brát Suárez ročně? Reálně. Reálně bral, prosím tě, Suárez 15 milionů čistýho, takže Barcelona vyšel třeba na 33. OK, dobrý. 33 milionů je stál s tím, že on minimálně polovinu toho určitě dostal. Takže minimálně nějakých 7, 8, dejme tomu klidně 10 mega si myslím, že mohl dostat v čistým. Že Suárez dostal za to, aby vůbec odešel a nebyl tam ten poslední rok. Takže a to už máš, to už seš najednou prostě v mínusu. Jo, ale jakože nevím, z celkového hlediska si ušetřil 5 mega. Jakože rozumíš ma? Já to chápu, ale jenom upravu to tvrzení, že získali za tyhle hráče milion a půl. Jo, víš, že to je právě to, co získáš, když se podíváš na Transfer Market, tam získali 1,5. Ale ta realita těch finančních věcí je jako dost jinde a vydali úplně stejný případ jako Suárez. Prostě museli ho vyplatit, aby vůbec odešel. Nehledě na to, že Suárez přímo posílil konkurenci. Taky za mě to jako nebylo úplně nejlíp vyřešený, ale možná nikdo jiný ho nemohl zaplatit nebo jinam nechtěl. Nevím proč, ale nebylo úplně jako nejchytřejší zrovna. Suárez jako souhlasím s tím, že Barca opustila. To, že ho pustili do Atletika, za mě nebylo úplně nejuvážnější. Tak oni rozhodnutí. Už na tým nemali moc, víš, kde on se vyberie. Oni ho vyplatili a on se rozhodl pro Atletiko, víš. Já to chápu, ale ono se to taky dá udělat tak, že by ho prodali prostě zadarmo, ještě pod smlouvou, aby si trochu ohlídali, jako kam půjde. No. Za mě tohle bylo takový barcelonský. Jo, ale s tým by nemusel souhlasit Suárez, ten by povedal, že on prestúpiť nechce, vieš, a boli by zase problémy. Chápeš ma? Už keby ho chceli někde predať. Jako, samozřejmě, ale tohle je za mě prostě jako úplně totální fail, to je jako úplně extrémní, zvlášť, když se podíváme Rakitič rok a půl nebo dva roky to je, kdy za ní Paříž nabízela snad 70 mega. V tu chvíli jsem si říkal, že jenom absolutní šílenec by to nepřijmul. A to má Rakitič před dvomi rokmi, kolko má teraz Rakitič? 32. On měl reálně 29 v tu dobu, když to nabízela Paříž, to si pamatuju. On měl 29 a já jsem si říkal, ty vole, jenom že to Paříž nabídla, tak byli úplný magoři. Protože Rakitič tu dobu nehrál špatně, ale už měl takovej ten rok, kdy hrál jakože OK, prostě v pohodě. A neměl úplně tu fazonu. Ale víš, když ti dají také prachy za Rakitiča, který prostě ví, že OK, on bude kvalitný, ale že prostě to není vysloveně rozdělový hráč, to není De Bruyne. Yeah. Chápeš ma? No jasně. To prostě, no jasně. Toto neprijať je za mě jakože taktiež hriech. Takisto jako bylo hriech neprijať 90 milionů za Higuaína, hoci mal vynikajúcu sezónu, ale prostě to musíš prijať. No jasně. Určitě. A zároveň tady podle mě hrálo ego. Primárně, že to byla nabídka z Paříže, který vlastně jim ukradli toho Neymara. A já jsem přesvědčený o tom, že to bylo o egu, že kdyby ty peníze nabídl někdo jiný, tak Rakitič už tam dneska není. Ale možná vedení Barcelony by právě nepřekouslo to, že by jim v úvozovkách ukradli hráče ze základu dalšího. Takže to už zase jako spekulujem, ale za mě tohle jako, tam je dlouhodobý jako totální bordel právě v těch přestupech a ten Rakitič je krásnou ukázkou toho. To je, jakože víš, že dejme tomu Vidal taky, sice se nakoupil za relativně malý peníze, ale taky vlastně přišel a nikdo od té doby, co přišel, do té doby, co odešel, tak ani nevěděl, jaká je vlastně jeho pozice. S tím, že mu dali extrémní plát, úplně brutální. A nikdo vlastně jako ani se nevědělo, proč jako přišel ve finále. Já neříkám, že to byl špatný jako přestup, ale víš, jak dlouho tam byl Vidal v Barceloně? 4 roky, podle mě. Ne. To stejnám. Až tak? Ne, počkej, 2 roky, ne? Nebo tak rok, málo. Právě, tak málo. Jo. Právě podle mě taky, jako tam nebyl nějak dlouho. Tam byl málo. Okay. No. A vem si, že teda ty první rok ho bereš, seš nadšenej, že máš jako dobrý hráče, dobrý, 20 mega je málo, ale tu druhou sezónu už vlastně zjistíš, že ho vůbec nechceš
A ne, že ho nechceš tak, že jako není dostatečně dobrý, ale že se ho dokonce chceš úplně zbavit zadarmo a ještě mu zaplatí za to, aby odešel. Tak kde máš jako nějakou koncepci? Tam absolutně žádná není. Dobře, kdyby tam byl ty 4 roky, tak já jsem to chtěl vzít zpátky. Že řeknu, OK, 4 roky, dobrý, tak 3 roky tam byl, poslední půl rok zjistili, že už to je moc dlouhý, že mu přestřeli smlouvu, tak dobrý. Ale v momentě, kdy oni ho v 31 letech brali, viděli, že je náchylný na zranění a dali mu smlouvu na 3 roky do 34, s tím, že 2 roky tam byl a pak zjistili vlastně po jedné sezóně, že jako nevyhovuje. Za mě tam jako postrádá jakákoliv koncepce, stejně jako Griezmann prostě. Neřeším teďka jeho výkony, ale zase hráč, který mu bylo 28 a ty za ní vyslíš 140 milionů. Úplná šílenost. Tam není prostě absolutně žádná koncepce. Jediná koncepce, kterou v tom vidím, je, že hráči nad 30 let nekazí přihrávky, to je celý. Okay. Tam jako žádná jiná koncepce není, to je jediný vzorec, který jako v tomhle vidíš. A druhý vzorec je takovej, pojďme přivízt velký jména. Prostě Vidal byl obrovský jméno za málo peněz. A u fanoušků podle mě to bylo pozitivní. Griezmann byl taky obrovský jméno, sice za hodně peněz, ale obrovský jméno. Takže tam, nevím, jako mě se ta koncepce se mi jako absolutně nelíbí, no a k tomu se pořád vlastně jako vracíme vlastně pokaždý, když Barcelonu řešíme. On za jako se ty pojď. No já jenom, že asi jako nenajdeš člověka na světě, kterýmu se koncepce Barcelony líbí, ale to je jedno. Honza, ako sa ty pozeráš na odchody toho Suareza, ešte vynechajme Rakitiča, Vidala, Rafinhu, akože kvázi za žiadne prachy. Respektive, čo už 4 roky mne to neprekvapuje, že barcelonský hráč nikto nechce. Rakitič měl odejít už 2 roky, i když já jsem psal i po jeho letošním odchodu, že to byl rozhodně velký hráč, který by si zasloužil odcházet s potleskem ve stoje, ale rozvázat jenom tu smlouvu, to rozhodně si, nebo poslat ho jinam, to rozhodně si se dávalo, protože ty peníze bral fakt neskutečný za to, jaký předváděl výkony, čili tam, že šel skoro zadarmo, se dalo čekat, tady v tom případě je to naprosto OK. Co se toho Vidala týče, jak říkal Práže, to byl hráč, u kterého možná ta koupě dávala smysl z toho důvodu, kolik peněz on stál, ale to, aby odcházel takovým způsobem, to je samozřejmě na přesdržku, no. Ale tak Barcelona už předvedla i horší kroky, čili tady to je věc, na kterou si holku musíme zvyknout. Výplatní pásce se s jeho odchodem ulevilo a ty 2 sezóny nepředvedl nic světoborného, proč by měl v Barceloně zůstávat. Naopak mi přišlo, že tam ten jeho vliv je spíš negativní, takže já jsem rád, že aspoň tady ti hráči odešli. A jako celkově, když se podíváme na ty hráče, kteří odešli, když teda nebudu brát Artura, předtím ještě v zimě Kukureju, že jo, tak to jsou hráči, kteří prostě odejít museli. U Suáreze s otazníkem samozřejmě, ale situace na tom přestupovém trhu taky v Barceloně dost tu situaci zkomplikovala. Vlastní nekompetentnost to Barceloně zkomplikovala, to už tady nebudeme rozebírat. Ale celkově, když to vezmu, za mě je to pozitivní, že se jich vůbec zbavila. Tak pojďme teraz na toho Suareza a potom se vrátíme na to, kde mala Barcelona koupit, koho chcela koupit, koho mala koupit a tak dále. No, samotný odchod Suareza, víme, odišel zdarma do Atletika. No a k tomu sa neskôršie vyjadril aj samotný Suárez, ktorý povedal. Sú veci, o ktorých verejnosť ani nevie. Napríklad to, že musíte trénovať o samote, pretože nie ste súčasťou hlavného tréningového zápasu 11-11. Strávil som v Barcelone 6 rokov. Existujú aj iné spôsoby, ako mi oznámiť, že plánujú zmeny, že už so mnou nerátajú. Nekonajú veci správne a naštvali aj Lionela. Vie, že sme trpeli. Nebol som prekvapený, že mi verejne vyjadril podporu. Poznám ho veľmi dobre.
Vedel som, že aj on je naštvaný a ranený. Spôsob, akým to urobili, to, že ho vlastne vykopli, je to, čo bolí najviac. Aby sme sa nejako pozreli na čísla Suáreza, tak ako už povedal, strávil v Barcelone 6 rokov, odohral 283 zápasov, strelil 195 gólov, dal 113 asistencií. Je to jeden z najlepších strelcov Barcelony v histórii. Teraz nechcem triaf akože šplechnúť to umiestnenie v rebríčku najlepších strelcov, ale je hodne, hodne vysoko. No a k tomu sa vyjadril ešte aj Koeman, ktorý povedal: Suárez by hral len veľmi ťažko. Povedal som mu to úprimne. Bolo to pre neho ťažké, ale nikdy som s ním nemal žiadny problém. Jednoducho trénoval a robil to dobre. Mám s ním dobré vzťahy, ale klub dospel k záveru, že bolo potrebné omladiť mužstvo a teraz je to v kádri vidieť. Hrá 17-ročný Fati, máme Pedriho, ktorý taktiež dostane šancu. Araujo má 21, Trincao sa taktiež objavuje a má 20 rokov. Získali sme Desta, ktorý má 19 rokov. Sú to hráči do budúcnosti. Sako, ako sa ty pozeráš na odchod Suáreza a na to, že to zjavne asi nebolo s nejakou... Asi, že ten odchod nebol taký, aký by si Suárez zaslúžil. Asi takto nejako by som to povedal. No hele, Barcelona je ve fázi, kdy je všechno špatně a tohle bylo udělané taky špatně. Takže to mě nepřekvapuje, stejně jako to psal Messi v tom prohlášení, který jsme asi všichni viděli, že takovýhle odchod si nezasloužil, ale tady už mě nic nepřekvapí, nebo co tam napsal v tom postu, což je mimochodem docela jako famózní, že hráč, který hraje za Barcelonu, tohle to napíše na svůj Instagram, jo, to je jako docela hezký. Každopádně teda Suárez za mě v poslední době nepředváděl výkony, který by byly pro Barcelonu konkrétně, klub, který chce být největší na světě, ideální. Neříkám, že hrál úplně špatně, neříkám, že byl jako mimo, nebo že prostě byl úplný průměr, ale myslím si, že Barcelona hledá hráče, který hrál jako Suárez třeba před 3 lety. Jo? To bylo prostě Suárez před 3-4 lety a Suárez teď je dost nesrovnatelný za mě a asi je správně, že Suárez odešel, samozřejmě ta forma je za mě úplně špatně, Suárez by si zasloužil prostě farewell match, kde by vystřídal v 85. minutě a celý plný Camp Nou by mu zatleskal. Jako spousta hráčů se mu toho prostě nedostalo, což je za mě strašná škoda, já jsem ho měl strašně rád, ale nebo teda pořád mám samozřejmě, přestože hraje v Atletiku, ale myslím si, že Barcelona se tady tímhletím posunula správným směrem a to prostě k přestavbě celého týmu, což je za mě potřeba. Upřímně řečeno, jak jsem říkal na začátku, já si myslím, že i kdyby odešel Messi, tak pro Barcelonu z dlouhodobého hlediska by to bylo lepší, protože Messi teďka sice možná zahraje jednu, maximálně 2-3 sezóny na této úrovni, ale realita je taková, že za 10 let už tam prostě hrát nebude a ten prostor by mohl místo něj dostat nějaký hráč, který je perspektivnější. U Suáreze tohle to prostě podle mě platí dvojnásob, protože Messi samozřejmě pořád má ten svůj obrovský přínos pro hru. Suárez už podle mě až tak obrovský neměl a proto si nemyslím, že jako špatně, že odešel. Na druhou stranu, druhá věc je, že za něj prostě v Barceloně není úplně adekvátní náhrada. Je tam Griezmann na hrotu, ale jako všichni víme, jak Griezmann hraje a to, co předvádí v Barceloně, jako toho prakticky na hřišti vůbec nevidíš, jo, když hraje, takže to je náhrada, nenáhrada a pak tam máš v útoku koho, že jo, máš tam Dembeleho, který je většině zraněný, máš tam Trinka, což je pravý křídlo, ještě ke všemu je to úplně brutálně mladý hráč, který zatím jako nemá nic za sebou a máš tam Fatiho, který mu je 16, 17, to prostě nemůžeš brát jako a navíc to ani není hrot, že jo, takže ten odchod nepřišel podle mě v pravou chvíli. Přišel jako ve špatné formě a bez náhrady, takže zase za mě všechno špatně. Mm-hmm. No. Tak reálně zatím na základě toho, co hraje Koeman, tak náhradu za Suáreza je samotný Messi, který hraje jakože na špici útoku. Já souhlasím s tím, že Suárez, to, že odišel, je asi správný krok. Tam asi není o čem, prostě Barcelona se musela posunout ďalej, ale asi to nebolo urobené tým správnym spôsobom. Každopádne z nejakého futbalového hľadiska, športového,
Ja som za odchod Suareza, zvlášť ak tam kúpili na tú pozíciu minulého roku Griezmana za 120 mega, ktorý tam minulý rok nehral. To, že Griezmann áno hraje teraz ako hraje, je ďalšia vec, ale z nejakého športového hľadiska za mňa Suárez preč áno, ale akože povedal Sako, proste tá náhrada nejaká, už len ten Depay keby prišiel, k ktorému sa ešte dostaneme, tak by to bolo, tak by to bolo skvelé a myslím si, že ten odchod samotného Suareza by sa ani nekritizoval, kdežto teraz môžeme špekulovať, či to pre Barcelonu bude akože dobré na tom ihrisku, ale z nejakého koncepčného hľadiska aj toho všetkého asi fajn. Prážatý, Suárez, odchod, nepríchod náhrady, reálne, pretože náhrada neprišla. Hele, co se týče odchodu Suáreze, tak souhlasím s tím, že mělo odejít, jak už jste tady říkali, nesouhlasím se stylem, jakým odešel, to je... Tohle za mě není OK, zvlášť to říkal Suárez, že prostě trénoval sám, trénoval mimo vlastně první tým, tak to je za mě úplně ostuda, jakože ale úplně ví, že ten borec fakt patří k nejlepším střelcům v historii Barcelony, vlastně za tu dobu, co tam byl. Za 6 roku, za 6 roku. No, právě, že tam ani nebyl nějak tak úplně extra dlouho. Já jsem vlastně chtěl, tam sorry, prost... doplnit právě, když teda Vilka, než na to zapomenu, že byl třetí nejlepší, on se vlastně třetí. Na to ptá. Ok. Kámo, to je crazy, to prostě jenom to Messi a ještě jeden. Hustý, no. No. To je brutální úplně. A i ten počet asistencí, kámo, měl přes 100 asistencí ještě k tomu. 113. Absolutně jako neuvěřitelný, že jo. Takže za mě ten způsob určitě dobrý jako není, na druhou stranu souhlasím, že Suárez měl jako jít, to mě to dává úplně smysl. Já jsem byl konkrétně za to, že když už teda přišel Griezmann, tak za mě měl Suárez odejít už minulý rok a normálně ho mohli zpeněžit. S tím, že když už teda koupili Griezmanna, tak aby Suárez odešel, anebo toho Griezmanna vůbec kupovat neměl. Čo hovoríš na to, že vlastně Suárez odešel a reálně náhrada neprišla kvůli financiám? A že vlastně náhradou za Suáreza je len Messi? A já to beru tak, že pokud je tam Messi, tak by tam stejně nikdo jiný hrát nemohl. A Koeman nechce podle mě mít dva hráče, který nebrání. Prostě vy, nebo fanoušci, nebo lidi, kdo sledují Koemana, tak ví, že on ve všech týmech, který trénoval, tak nevím teda úplně Holandsko, to jsem nesledoval, protože repre mě moc nezajímá, kromě Portugalska. A tak hrál všude, ale defenzivně. Všude hrál ze zatažený obrany a tak dále. A to je podle mě důvod, on prostě nechce hrát s Messim zprava. Jo, za mě by to třeba byla mnohem lepší varianta, dávalo by to mnohem víc smysl, Messi zprava a Griezy v útoku. A za mě jako by to dávalo větší smysl. Takhle, já s Griezmannem v útoku jako nemám problém, ale realita jsou ty výkony, jo? On by měl hrát dobře, ale to neznamená, že hraje, no, to je prostě ten druhý plán. No a to už, nevím, no to je právě to, že on možná, víš co, otázka je, teď se kritizuje Griezmann, otázka je, pokud Griezmann neodejde a Messi jo, tak jak bude hrát Griezmann, když tam nebude Messi, tak je to taky může být úplně jiný hráč, protože on prostě nezapomněl hrát fotbal, on v Atletico byl vynikající. I ve Francii. Ale Luky, jak ti do toho tak trošku skočím, riešil sa akože reálne ten Depay, to bolo aj akože potvrdené v podstate, tak potom kde rátal s tým Depayom? Na lavičku? Za mňa nie. Za mňa jo. Myslíš si, že áno? Ale je Depay... Co by dělal, kámo, Depay v základu Barcelona? Jako Depay na křídlo je úplne zabitej, ty vole, jeho som videl hrá na křídle, ten týpek má jeden na jednoho jak Busquets, ty vole. To je jako Depa jeden na jednoho, to je fakt jako tragédie, jako na křídlo určitě. Za mě reálně si vrátali náhrad. No za mě taky, ale já jsem Depa je bral vždycky jako náhradníka, prostě jako druhou možnost. Tak jako Depa je, s Depajem to nepočítá nikdo úplně do základu, nebo jo, myslíš? Já nevím, jakože len, jakože, víš, opět hádžem. Ale Depa je není podle mě až zas tak špatný hráč, ale hlavně v poslední době, jako. Ale jako ne, že by byl špatný. A co by tam dělal? Ale kde by tam hrál? No akože, no to práve chcem akože dospieť k tomu, že ak by prišiel, že kde by hral a či by vlastne bol Messi na hrote, alebo by nešiel práve na tú pravú stranu, potom čo s Griezmannom, vieš, tak trošku zašpekuj. No v prípade, že by Depay hral, tak by asi hral na hrote, inde ho moc nemôžeš hrať, nebo by mohli hrať ako false nine s tým, že máš proste ako
prostě na podhrotu, že by hrál z toho středového útočníka a ne hrotovýho. Messi by se posunul doprava a vlevo by hrál asi Fati, že jo? Hmm. Nebo nevím, jak by se to hrálo. Vypadá to, že... Jako mně nepřijde Depay, upřímně řečeno, horší v Barceloně v momentální situaci než Griezmann. Jo, ale já jsem... Griezmann přijde úplně šíleně špatný. Já jsem právě narazil na ten point, čo dal Práža, že Koeman nechce Messiho napravo, ale ak by přišel Depay, tak jediná možnosť bolo hrať na lavičke alebo na hrote útoku s tým, že Messi musel ísť napravo. A nebo by se to muselo hrát ve formaci, dejme tomu 4-4-1-1, kdy Messi by hrál pod hrot, Depay hrot a pak bys měl dva krajní záložníky a dva střední. Furt nebo nějaká neřeší, formace na tři beky. Jako. Furt ti to neřeší, že tam není Griezmann. Mm. No a Griezmanna tam chce kdo? Jo, tak v ten moment, kdy tam nechceš Griezmanna, tak to je jednoduchý, že jo. Barcelona. Prostě ho jenom vyměníš za Depay. Já jsem ale stále ostal pri tej formácii 4-2-3-1 s tým Coutinhom na desiatke, viete? Právě, ten Coutinho je tam podle mě obrovský faktor. Lebo myslíte si, že by sa celá formácia Barcelony akože prispôsobila tomu, že prišiel Depay? To je zas trochu blbosť, viete? No ne, práve proto říkám, co by tam ten Depay dělal. Jako já jsem rád, že to s tým Depayem nevyšlo. Tak v tom případě by to byl asi jako backup v případě, že by se někdo zranil nebo prostě ze Saba, no, z lavičky. Ja, že by se Messi unavil tím chozením. Hele, Vilko, zvič mi prosím tě jenom webku, já mám teďka už delší dobu malou. Okay. A jinak ještě k tomu Depayovi za mě asi jako primárně to měl být náhradník, nebo jako já nikdy jsem to nebral, tak i když se Barca o něj zajímala, že by měl jako on... Já jsem to bral vždycky tak, že on a Griezmann by bojovali o tu pozici toho útočníka a Messi zprava. Jako jo, ale reálně... Víš, a že by se točili jo, prostě, on s Griezmannem by se točili. Jo, ale reálně Messi zprava nehraje, víš. O ten point no. Celý mi jde. Jo, no to je, no... Já nevím, je možný, že ho počítal zleva, ale to podle mě kámo, jako asi tak, neviděl hrát v United. No, kámo, kdo by počítal s Depayem na ľavou stranu, tak to je už úplný škandál. No hlavně, když tam máš Fatihu, no, že jo, který jako hraje, jak hraje, že jo. Já jsem len preto hodil toho Depaya, že on ho reálně chcel. Ty si vlastně tvrdil, že napravo Messiho by určitě nechcel a potom, že jako by to celé vyzeralo. Že reálně potom aj ten point, že Depay by bojoval s Griezmannom je jakože blbost, lebo Depay dať napravo to je jakože ďalšie šialenstvo. No to jo, tak on by bojoval s Coutinhem reálně. Mhm. OK, takže toľko len ten point. Honza, ty si rozprával, že ten samotný odchod Suareza s otazníkom, čo asi mi dáva trošičku nádej, že ty za ten odchod až tak nie si, ako my. Ale to je len môj tip. Mne teda neprišlo, že vy ste... Nebo takhle, vy ste tady zmínili už niekoľk z tých rovin, ze ktorých je potřeba na Suarezův odchod nahlížet. Mm. Že třetí nejlepší střed historie je takovýmhle stylem, to je samozřejmě... No ten styl jsme skritizovali, ale samotný jasně, odchod až tak nie. To je pláči, tam jako s váma absolutně souhlasím. Další věc je, že to mě vadí osobně jako nejvíc na tom, že Atletico má teďko do Suareze, který by tam mohl sedět zadarmo, a Barcelona má za nehorázný prachy Griezmanna místo toho, jo. S tím, že Atletico podle mě reálně bude bojovat o titul tady tu sezónu. Já si to těž vypadá, myslím. Že by Barcelona a Real mohli hodně výrazně ohrozit. Ale říkal jsem to taky už delší dobu, že Suárez by se měl posunout někam jinam, jakože na lavičku, a nebo odejít, ale zase takhle drahýho hráče dávat na lavičku, to je blbost. Suárez nepřišel za Barcelonou s tím, že si nechá snížit mzdu, aby tam mohl zůstat. Mě docela vadí to, jak Suárez teď vyplakává do médií, i když spousta těch věcí, co on říká, zřejmě pravda budou. Já jsem ale za ten jeho odchod rád, zejména z toho důvodu, to právě zmiňoval i Suárez, že mu přijde, že ho Barcelona vyhodila, protože to byl Messiho kamarád. A jestli to Barcelona udělala tady z toho důvodu, si myslím, že to nakonec možná udělala dobře, protože to, jaký byly vztahy v kabině, nebo to, co si tam vytvořilo, to jádro, o kterém už jsem hovořil mnohokrát, bylo pro Barcelonu zcela toxický.
takhle se vlastně dá nahlížet i na ten odchod Vidala, který taky byl považovaný za jednoho z nejbližších přátel Messiho. A z toho důvodu tady to Barcelona musela utnout úplně. Na hřišti teďkon podle mě to může Barceloně prospět. Ale vzhledem k tomu, že odehráno tak málo zápasů, ještě nemůžu říkat, jo, povedlo se to nebo nepovedlo se to. Hele, já k tomu jenom doplním o tom Atletiku, jak jsi mluvil, že by jako mohli třeba na titul. Tak já souhlasím, že co se týče men, tak jednoznačně, ale oni jsou prostě klasici, prostě Simeone jako je klasik. Ono, oni sice ten první zápas vyhráli brutálně 6-1, ale já jsem se schválně rozklikl jejich zápas. Jo, hned, kámo, ale hned další zápas. Ty vole, zápas. Vůbec mi to nepřipomíná, já na to měl já sazeno, kámo, a projebal jsem peníze. No víš, kámo, a já mám totiž takový pocit, že my jsme z prdele řekli, že oni remízujou třeba s Hueskou 0-0 a oni reálně s nima hráli další zápas a fakt hráli 0-0. Jo. My jsme vůbec ani nevěděli, že s nima hrají další zápas. A nehledě na to, že hned další kolo to bylo zase 0-0, tentokrát s Villarrealem. Jo. Ano, na to jsem měl taky vsazeno, děkujeme. Tak jako, kdo vsadí na Atletico je úplný magor. Jako. No já právě po tom prvním zápase jsem si říkal, že Luisito Pistolero to tam nastřílí a ono úplný hovno. Jakože já na Atletiku jediný, kdybych Ander na Atletiku vsadil, Ander tak je na postup ve vyřazovací části Ligy mistrů. Nikde jinde v lize bych v životě nevsadil na Atletiku. A nebo na to, že nedostanou gól, to je taky dobrý. Když jsem jakože stávkoval, tak když jsem dával, že under 2, jakože pod 2 góly. To je skoro tutovka stále. Čiže toľko k tomu Atletiku. No ale teraz sa trošičku vrátime k tým príchodom. Už sme rozobrali, prišiel Dez, prišiel Trincao, prišiel Pjanic, to vieme. Luky, začnem tebou. Čo si očakával ty od Barcelony, respektíve aké posty podľa teba mali posilniť, čo neposilnili, aké zmeny neurobili? Vieme už, čo urobili a teraz ideme na to, že čo neurobili a možno mali z tvojej, z tvojho pohľadu. Jo. Nad tím jsem nepřemýšlel, takže teďka začínám. OK. Ale 100% střed obrany a levý back. Mm-hmm. A ta ofenzíva se částečně vyřešila tím, že vlastně on se vrátil Coutinho, Trincao, že jo, tam je. Takže tam máš vlastně dva nový hráče plus Bčka, se tam jako dostal i Pedri, což taky počítám, že je na pozici ofenzivního záložníka. Takže máš vlastně do ofenzivy Pedri tři nový hráče. Pedri nebo koupený? Podle mě je z akademie, pokud se nepletu. Pedri je z Las Palmas. Pedri je koupený, toho roku přišel. 5 milionů euro, co já tady čtu. 17 let, jo, měl by být koupený. Jo. A jo, tak máte pravdu. OK, tak já žiju v tom, že odchází. Já jsem vravil, že... Pedri nejde od toho, ne? A jsem vravil, že Pedri přišel toho roku za 5 mega, ale že prostě... Aha. OK, tak to jsem nezachytil. No, každopádně ta ofenzíva za mě jako byla posílena zajímavě, ale furt tam nemáš toho hroťáka. Máš tam jenom jakoby toho Griezmana. Ale za mě, co se týče jako nějakého nastavení, ještě jako bych k tomu přidal, že mohl odejít Dembele, ale to je jako jenom další hráč, co mohl odejít. Ale za mě máš prostě vlevo toho, dejme tomu dvojici Dembele, Fati vlevo. No vlastně jako jo, protože... Ale jak ty hroťáka v Barceloně může odehrát i Braithwaite? Tímto no. Konečně se tady... Za to obrat... jako Braithwaite na nás poprvý zase jel za hodinu a půl, ty vole. Nezapomeňme na něj, jo. stále v nominaci je jo, na tenhle koncepční nákup určitě zapomenout nemůžem, to v žádném případě, ale ne. Já na druhou stranu, keď už se bavím o tom útočníkovi, tak Luky, opäť, zápas no. So Sevillou a teraz sa pozri na Messiho, neurobil no. Jeden nábeh za obranu, prostě nič. No. Ako náhle bola vypojená záloha Barcelony, Messi sa sťahoval úplne do hĺbky poľa a reálne sa potom stalo, no. Že hroťákom bol Frenkie de Jong. Je toto... No ja viem, on tam naskakoval na centri, jo, že? Jo, akože toto chce hrať Barcelona a s tým chce nejako akože uspieť, vieš, to je katastrofa. Hele, když jsme se bavili o Messi pár let zpátky, tak jsme očekávali, že se bude stahovat do středu zálohy, ale podle mě nikdo nečekal, že se bude zpátky vracet do útoku. Mm-hmm.
A za mě ten trend Messiho by měl být právě naopak takovej, že se bude stahovat víc a víc do hloubky pole. Ale za mě jako moc nejde, aby hrál tím stylem, jakým hraje. Že tam prostě jak na procházce v parku. Jo, lebo reálně on jakože na hrotě, nikdo se tam okolo něho v podstatě nepohybuje. No jasně, jasně. Až vtedy, jasně. Keď je Messi někde úplně v hloubke pola, tak vtedy tam někdo vybehne, lebo někdo musí. Ale reálně tam Frenkie de Jong naskakuje na centre spolu s Coutinhom alebo Pedrim a to je prostě... Geniálne. Je to úplně geniálne. A preto mi právě ten príchod útočníka nedává absolutně žádný zmysel, protože keď je Messi akože v útoku písaný a reálně tam se aj pohybuje, dajme tomu 80% zápasu alebo 70%, potom ide někde do stredu pola, tak tam reálně nie je nikto. Tak ten můj point je, že já bych tam Messiho prostě za žádnou cenu nehrál v útoku. To, že ho tam chce hrát Koeman, je druhá věc, ale já bych Messiho hrál určitě jako jednoznačně zprava, čím se ale dostáváme k tomu, že by nebyla pozice pro Trincao, nebo takhle, nevím, jak je na tom Trincao z levé strany. Pokud je Trincao v pohodě z levé strany, tak by se stačilo pustit Dembeleho a nechat na levo dvojici Fati Trincao, která by se točila na desítce dvojici Coutinho Pedri, vpravo Messi, tam nemusí být nikdo dublovaný. A v útoku Griezmann plus posila. Takhle by bylo moje ideální vyřešení. Právě, ta posila akože do útoku, ak tam neplánuje hrať Griezmann, akože opět nedává zmysel a je velká škoda, že nikto neprišiel. Ak tam má hrať Messi. No jasně, jo. Já mě vydával smysl právě ten příchod toho Depaye. Ale já jsem ho jenom nebral jako čistou jedničku. Já jsem ho bral tak, že prostě se bude točit s Griezmannem a kdo bude hrát líp, tak bude hrát. Pokud Griezmann se nezlepší, tak ten Depay bude hrát potom v základu. Víš, takže to byl jako můj point. Jo, ale opět ten point, že kde se hraje reálně Depay, keď hraje Messiho v útoku, víš. Keď hraje Messiho. No, to je ten point. Ale načrto si ľavého beka a stopera, Sako, ty to máš rovnako, že ten ľavý bek stoper očekával si, že někdo přijde? Neočekával jsem, že někdo přijde, ale měl by někdo přijít, protože jinak je Barcelona solidně v prdeli, jo. Alba za dva roky bude vozíčkář. A Piqué, ty vole, bude chodit do Berlích, jo, možná do Kauflandu pro housky, vole, ale jako to je všechno, co ty hráči reálně můžou už nabídnout, jo. Já je mám rád, oba dva jsem měl dlouho rád, ale to prostě nesouvisí s tím, jaký výkony podávají a tohle nejsou hráči, který můžou dotáhnout tým do finále Ligy mistrů. Ani nemůžou být součástí týmu, který chce hrát finále Ligy mistrů, jo. Když se podíváš třeba na PSG, tam byl hráč, trošku odbočím, který mě se extrémně nelíbil. To byl Kerrer, který hrál na pravém beku, každý centr úplně mimo, předělaný stoper na pravýho beka, jenom protože tam nikdo jiný prostě nebyl, pustili Meniera a viděl si, jak to jako bylo vidět. Jeden hráč, co byl mimo a jak moc to bylo vidět na hře Paris Saint-Germain, jo? Nebo já jsem si toho upřímně hrozně všímal. A teď si vezmi, že takovýhle hráčů máš v Barceloně třeba pět v tom základu, no tak pak se div, že jo. Busquets totálně pomalý, absolutně už nestíhá, dřív byl výborný, ale teď už vůbec nic. Piqué, no tak to k tomu se ani vyjadřovat nebudeš, že jo, to prostě to je úplná ztráta slov. Alba, jeden zápas zahraje něco, nějak tam, vole, random naběhne, jako OK, hezký, ale tohle prostě není konzistentní výkonnost, kterou on už prostě nemá, jo. Mýval jí a nemá jí, takže je potřeba tam přivést náhradu, takže za mě Busquets, Piqué, Alba okamžitě ven, ale úplně hned, co nejrychleji, ty vole, ať už táhnou, vole, jako se vším respektem udělejte jim krásný rozlučkový zápas, ale jakoby zamávejte jim na cestu a ať už jdou hezky domů, ty vole, za manželkama do postele, nebo já nevím, co chtějí dělat ve zbytku své kariéry, ale podle mě to už je úplně ztracený, ty vole. Tak se šachy, a jako... jo, taky bych nechtěl hrát fotbal. No, takže určitě, hele, neočekával jsem příchody, protože Barcelona a její příchody v poslední době, to je tragický, ale ty příchody musí přijít a co nejrychleji na pozici levýho beka za mě, určitě stopera, absolutně nechápu, jak mohli pustit Todiba, tomu nerozumím prostě, to pro mě byl hráč, který tam prostě musel zůstat a už jsem si říkal, ty vole, konečně se vrátí z toho hostování, Schalke ho díky bohu nekoupilo, takže ho tady budeme mít, může se tam pomalinku zabudovávat, pomalinku vystřídat Piqueho a bum, borci ho pošlou do Benfiky. Ale zvlášť, když ho pustili, já už jsem rátal, že toho Garciu mají jakože potvrděného a oni pustili Todiba. Ale Garciu nekoupili. Jako, upřímně řečeno, viděl jsem zápas City s Leicesterem, nevím, jestli jste koukali nebo ne, ale to, co tam předváděl Garcia, Ježíši Kriste, to byl Otamendi 2, ty vole, jako to reálně jsem rád, že nepřišel, jo. To je možná lepší nikdo než on, upřímně. Jako, nemám ho nasledovaný úplně nějak brutálně tak moc, on ještě ale toho zápas, já jsem ho viděl. Jo.
No, jako jasně, je to mladý hráč, který potřebuje rozhodně zlepšení, ale za mě Todiba teda taky nemám nasledovaný nějak jako úplně moc. V oba jsem viděl tak nějak podobně prostě v pár zápasech za poslední rok. A Todibo je na mě, za mě teda upřímně, na úplně jiný úrovni než Garcia. O to víc nechápu jeho přestup. A jako ty jsi říkal, že tam je povinná ta opce. Určitě ano. Myslím? Určitě je povinná. Což já jsem teda nečet, tím hůř ty vole, to je už úplně v prdeli, to už jako nemám ani slov. To je, takže teda abych se teda vrátil. Když to tak zmínil, že na oficiálním webu Barcelony taky nebylo nic o povinné opci. Ne, já jsem 100% přesvědčený, že jsem někdy čítal, že ta opce je povinná. Já jsem nečetl, že je povinná, ale může to tak klidně být, hele. Ale to hostování je každopádně dvouletý. Hostování je dvouletý, no, což je jako 2 roky je extrémně dlouhá doba, že jo, to, na to Diba. Ten se jako může podle mě za rok, kdyby hrál v Barca a dostával prostě příležitosti místo Pikého čas od času. Já do toho skočím, a pomalu se tam zabudovával. Mám tu Marku, mám tu Daily Mail a všade uvádzají, že je tam výkupka permanentná 20 milionů eur. To jsou zdroje. OK, to jsem nečet. Marka, Daily Mail tu uvádza. No, upřímně, jako tohle je částka, kterou Benfica musí zaplatit za 2 roky, za to Diba. Mm-hmm. No tak za 2 roky, podle mě, jestli se to Diba nezraní, bude mít 3x větší hodnotu než 20 milionů. Hmm. Jako to Diba je za mě neskutečně perspektivní obránce a jestli Maguire stal 80 nebo kolik, tak to Diba, ty vole, za 160 minimálně, jako jo, to prostě, Maguire tady brání vlastní hráče a stojí tě 80 milionů, tak jako to Diba podle mě za 2 roky bude patřit k nejlepším obráncům světa, pokud se nezraní a bude hrát, což si myslím, že klidně mohl v Barceloně a naopak by ho to ještě posílilo, protože by hrál na vyšším levelu, přece jenom španělská liga a hlavně Barcelona je asi trošku někde jinde než portugalská liga. Takže to Dibův odchod nechápu, ale abych se vrátil k té otázce, která zněla, myslím, částečně i tak, který pozice bych posílil. Tak určitě teda levýho beka, centerbeka, na tom jsme se už shodli. Já bych vzal i nějakého defenzivního záložníka. Přijde mi, že těch odchodů v záloze bylo jako moc a příchody jako Pjanič je jako krásný, ale jak dlouho ti tam vydrží, že jo, to asi všichni víme. Takže nějakého hráče typu De Jong, dalšího, ale na toho asi nebudou peníze, to je jako priorita X, ale jako taky bych ho tam uvítal. A potom útok, o kterém dlouze mluvil Práža, tam asi předpokládám, že se ještě budeme vyjadřovat k Dembelému. Na toho mám dost nepopulární názor, ale to si nechám teda na potom, jestli se k němu ještě pak budeme vyjadřovat. Potom tam je Faty samozřejmě, Messi a já bych upřímně uvítal co nejdřívější prodej Griezmana za nějakou slušnější částku. To už slušná částka nebude. A náhradu prostě za něj národ. To, za 15. To je pro mě klíčový. Za 15. Za 1,5 do Sevy. Tak kdo dá reálně teda za Griezmana 60 mega? Hele, problém je, že teďka nikdo nedá za nikoho moc. A dupnou za Griezmana, No kámo, no. A hlavně Griezmann s tím platem, co má, však on by byl nejlíp placený hráč celý Premier League, víš co? A to Premier League, jakože jsou hodně velký platy. A víš, a kdo by ho bral, kámo, ve 30 letech? Ale Griezmannův přestup, na začátku jsem si říkal, OK, může se to vyvinout asi docela dobře, ale s postupem času Atletico hraje úplně jiný styl fotbalu než Barcelona, tak to vždycky bylo a bude. Barcelona nikdy nebude hrát takovýhle fotbal a Griezmann do toho barcelonského stylu prostě podle mě jako úplně nesedí. Jo. On tím stylem, co hraje ve Francii, Francie samozřejmě taky hraje ofenzivní fotbal, ale mně nepřijde, že by Griezmann ve Francii, mně tam přijde strašně overrated, jo? Možná to je ano. Jako nepopulární názor, ale mně nepřijde, že by tam předváděl nějaký skvělý výkony. Když se podíváte třeba na to, jak hrál na mistrovství světa v Rusku, jasně, proměnil pár penalt, má pár gólů, možná pár asistencí, trefil tam jednu střelu z dálky, kterou mu tam gólman pustil a to je jako všechno, jo? Mně nepřijde, že ten hráč tam byl jako výborný a že by měl cenu 140 milionů za to, jak tam hrál. A to, jakým stylem hrál v Atletiku, to podle mě vůbec nemůžeš brát jako relevantní ve chvíli, kdy ho kupuješ do Barcelony, která hraje úplně jinak. Takže tady ten přestup, když se nad tím zamyslíš, je podle mě úplně mimo, jakože úplně ze 100% prostě. A já bych tomu ještě dodal, že už měli zkušenost s Ardou, který taky přišel z Atletika za neuvěřitelně, jakože na ty poměry za brutálně obrovský peníze. A taky v Atletiku hrál skvěle, tam prostě do toho jejich stylu seděl.
zatímco přišel do Barcelony a odehrál, nevím jak dlouho tam byl, ale reálně odehrál prostě úplně minimum zápasů. Arda odcházel tento rok. No jo, ale tak on už 3 roky hostuje. Jo, ale jako, co. Oficiálně. Pak byl ve vězení, ne, nějakou dobu. Nebo to tam bylo. Ale víte, co si vzpomenete první, když se řekne jméno Arda Turán? Vězení. Ten z filmu 300. Leonidas. Honzo? No, nevím, já si ho pamatuju jako z Atletika, prostě jako dobrýho hráče a potom... Potom si pamatuju, že dával góly v poháru za Barcelonu. OK. Ty vole, nikdo jste nespomněli na to, jak hodil kopačku po rozhodčím? No, vlastně. To je úplně, že můj highlight, že Arda Turán, tak vidím, jak se sundává to kopačku a hází to po rozhodčím. Úplně, že... Krávo. Na to jsem jako zapomněl. To jako byla hrozná střela. Jako Arda podle mě měl celý život dostat v Atletiku Madrid a nikde nechodit. On tam dokonale pasoval. Právě on taky válečník mezi nima úplně, kámo, to je prostě Simeoneho. Čekaj, já se tady na to musím podívat, to vlastně to tady zapnu. Jak to hodil? Kámo, to je hrozná střela, no. Počkej, ty to tady přijde, ty vole. No jasně, už to sundal a jak to po něm poslal na 10 metrů, ty vole. No tak to je hodně v pohodě. Každopádně, načrtli jsme už tie možné, ktoré nepodarené nákupy Garciu, o ktorom sa vlastne Kuman vyjadril takto. Kuman, bol to práve predstaviteľ City, ktorý povedal. S Barcelonou sme o Ericovi Garciovi mali jednanie. My sme jasne zdelili, nakolik si ho ceníme, oni nebyli schopní nebo ochotní tohoto splniť. Takže naše rozhodnutí bylo ponechať si ho. Myslíme si, že pro nás bude dôležitý, to povedal predstaviteľ City. No a údajne Barca dávala desku a City chcelo 18. To vlastne Barcelona nedokázala splniť. A ty si Sako načrtol stredného záložníka, no a tam sa dlho riešil príchod Wijnalduma, o ktorom Kuman povedal toto. Dúfame, že v kadri budeme mať aj ďalšieho Holandiana. Wijnaldum bol na mojom zozname. Čiže to povedal Kuman, opäť ten prestup nevyšiel, tak ako nevyšiel príchod Depaya, za ktorého chcel Lyon údajne 25 miliónov a opäť to nevyšlo. Hele, Wijnaldum je pro mňa, jestli ti do toho môžu skočiť. Samozrejme. Wijnaldum je pro mňa hráč, ktorý nesplňuje ten fakt, ktorý som říkal, že by tam měl přijít ako hráč na defenzívneho záložníka. Protože za mňa, za prvý, Wijnaldum je spíš ofenzivnější typ záložníka. Nebo je to takový ten box to box, jo, takový De Jong prostě, jo, dokáže jako zahrát i dozadu, ale myslím si, že to není úplně jako CDM-ko, není to takový ten Kanté, víš co. A hlavně je mu 29 let, skoro 30 už. A to jako takovýhle hráče podle mě Barcelona teď si nemůže dovolit koupit. To, takovýhle hráči už přicházeli, Vis Griezmann, Arturo Vidal a tak dále. Ale je to potvrzené, že ho Kuman prostě... chcel, jo? Jo, to, já to chápu, jako já chápu to z pohledu toho, že on tam prostě chce mít v uvozovkách jako nizozemskou kolonii, ale z pohledu koncepce Barcelony, když se podíváme do příštích 5 let, tak Wijnaldum je podle mě úplně nesmysl. Jako. Můžu se jenom vrátit k tomu Ardovi ještě? Kámo, já jsem se tady trošku začal smát, jak jste mluvili, ale protože, kámo, já jsem si pustil to video a já jsem se jej nepamatoval, že on za to dostal žlutou jenom, oni ho jo, tak jsem na to čuměl, ty vole. Kámo, ale to bylo úplně crazy. Víš, že oni mu jako sice stoupili nějak na nohu, vole, tu botu mu sundal ten druhý hráč, který mu stoupil jako na tu nohu, ale kámo, to reálně ani nebylo, víš, nějak jako extra dojetí nebo něco podobného, já absolutně nechápu. Tak víš, že to jsou prostě situace, které jsou desítky v tom zápase, každý zápas je desítky podobných situací. A on prostě jak to vzal a hodil po tom rozhodčím, to je boží. Ej, fakt každému, kdo to poslouchá, doporučuju si, my si napište do toho do YouTube, jak Arda hodil botu po rozhodčím, to fakt je zážitek, to stojí za to. To je krásný, no, ty vole. To je jako velká věc. No. Na ale 15 metrů to na něj prostě hodilo. Jo, jo. Já sorry, že jsem do toho skočil, jsem musel jenom. Mimochodom, teraz čítam, že čo jsem tam vlastně mal k tomu Depayovi, a to povedal Kuman. A teraz trochu opět vrátím, ale to musím prečítať a reálně jsme zjistili, že kde s ním on rátal. Že Kuman povedal o Depayovi, kterého chcel tiež priviesť,
Povedal, že je skvelým hráčom, môže hrať ako hrotový útočník a ako ľavé krídlo. Je silný, dobre si vie prikryť loptu, vyhráva súboje a je v dobrej forme. Ak sa vám s niekým dobre spolupracuje, máte s ním dobré porozumenie, myslím si, že to môže fungovať aj na inom mieste. Čiže to sme trošku sa vrátili k tomu Depayovi, ale toto o ňom povedal Kuman, čiže rátal s ním ako s hroťákom, respektíve ľavým krídelníkom. Toľko kauza Depaya Barcelona. Honza, otázka na teba ešte. Ako si ty čakal, že zvládne Barcelona to prestupové okno, respektíve aké posty si myslel, že posilnia, ktoré by podľa teba mali posilniť, možno aj ak si mal nejaké mená, ktoré by si chcel, respektíve sa môžeš vyjadriť k tomu Garciovi, Wijnaldumovi, Depayovi? Já bych to vzal obecně. Mně přijde, že tady vůbec nezaznělo, že Barcelona neměla v tom kádru už místo. A viděli jsme, jaký ona měla hrozný problém s prodáváním hráčů. Vlastně nedokázala prodat. A jako to, že Barcelona má přivést někoho do obrany, to vědí všichni už taky pěkně dlouhou dobu. To, že se musí nějak řešit situace v útoku, to taky vidí absolutně všichni. Ale prostě vycházíme tady z předpokladu, že Barcelona se bude toho Griezmana držet a bude se ho snažit nějakým způsobem ještě prodat, když ho koupila za takový nevrázný prachy. Stejně jako v případě Dembeleho. Mohla tady ty dva hráče už odstřelit, ale evidentně se tam ještě snaží nějak protlačit, i když jako ta spolupráce s Messim, což je si myslím u barcelonského útočníka absolutně to nejdůležitější, nefunguje a asi ani nebude fungovat. Messi, nevím, jestli si to zaznamenali, dal Griezmannovi 6 přihrávek, jo? Tady tu sezónu, nejméně ze všech hráčů. To je naprosto otřesná situace, ale to můžeme tady zmínit nějaký přání, podle mě je to bezpředmětný. Já spíš právě chci poukázat na to, že OK, tak by přišel Depay, když si ho přeje trenér, mohlo by to fungovat, jo? Ale musíte někoho odstřelit. Tak třeba toho Braithwaite by dokázali prodat, ale jako Barcelona má reálně teď 6 útočníků. Braithwaite se prodává sám teraz. S tím, že s pěti těma útočníkama ona potřebuje počítat. Tak. No má že jo, Braithwaite, hvězdu a legendu, Dembeleho, Fatiho, Griezmana, Messiho, Trinka. Chce, Messi bude hrát. Jo. Vedení tam tlačí, aby hrál Griezmann. Musí se tam tlačit Fati s Trinkem. A Dembeleho taky neprodali, s Dembelem nevědí, taky počítají, tak jako, že se začne ignorovat Braithwaite, to asi nikomu už trhat nebude. Jo, ale prostě nevidím tam místo pro Depaye. To samé, když to vezmu v té záloze, taky tam tak je to případ Wijnalduma nebo kohokoliv jiného. Bude hrát Busquets s De Jongem, základ, jeden se zraní, furt má Barcelona Pjaniče a zmiňovali jsme i toho Mateuše Fernandéše, který na té soupisce prostě je. Takže by bylo potřeba taky někoho tady si odstřelit. Prostě Barcelona má všechny ty posty zdvojený. To samé v té obraně. Já bych si strašně moc přál, aby tam byl kdokoliv jiný, než ten šupák Umtity. Ale Umtity tam zůstal. A tím pádem má Barcelona zase 4 stopery. No, možná tady ta nešťastná situace, kterou má Barcelona na středu obrany, povede k tomu, že se rozehraje Araujo. Aspoň něco pozitivního v tom bude. Minule už jsem zmiňoval, že Piqueho bych určitě jako třetího, čtvrtýho stopera nechal. S tím tam problém nemám, ale určitě nemůže hrát Piqué s Lengletem. I Lengletovi od začátku pochybuju. Viděli jsme už ve druhém zápase, že zcela právě, protože on prostě není schopný hrát čistě. Nevím, jestli se to dokáže vůbec ještě naučit. Tomu jeho stylu absolutně nerozumím. Takže samozřejmě do takovýhle konstelace je potřeba tam někoho přivést, ale je zkrátka potřeba i někoho vypakovat. Na levém beku zase zůstal tam Firpo. Já bych Albu asi neprodával, i když mě to není sympatický hráč, ale Firpo nedokáže Albovi, nebo nedokázal Albovi konkurovat, teď je zraněný. Jo, třetího levýho beka už si Barcelona ani finančně nemůže dovolit. Že jo? Takže to jinak musel těch odchodů přišlo nakonec hodně, ale furt to bylo málo na to, co všechno my vidíme,
akože by měla Barcelona řešit. Ako, súhlasím, že bolo málo, ale na druhú stranu sme aj riešili to, že vlastne korona kríza, že sezóna skončila a prakticky hneď začala, že toho času je tam aj málo na ten predaj. Ale načrto si toho Dembeleho, tak tam sa riešilo, že United ho chceli na hosťovačku, ale s opciou, čo samozrejme nechcela Barcelona, pretože tá chcela prachy. Ale na druhú stranu, kto by kúpil Dembeleho? Ako ja by som dokúpiť Dembeleho nešiel nikdy, respektíve za úplne smiešné prachy. Áno. A kdo by koupil Griezmana, a kdo by koupil Umtityho? Jo. Já jsem se třeba divil, že Barca nepřistoupila na tu nabídku United s tím, že by Dembele šel hostovat a byla by tam nepovinná opce podle výkonnosti. Jako, podle mě Dembele stejně letos hrát nebude. Tak minimálně tak. Jednak by se zbavili jeho platu a zároveň by tam byla, i když malá, tak potenciální šance na jeho prodej po sezóně. Otázka je, že oni chceli prachy, aby mohli koupit asi toho Depaya teda, no. Já to chápu, ale reálně bylo naprosto jistý, že Dembele ho nikdo nekoupí. Depay stejně asi přijde v zimě. No, tak. A zvlášť pro mě Dembele, ak nebude hrát, zatím odohral 20 minut a mimochodem v zápase proti Sevilli išel hore Dest, Pedri, Trincao, Pjanic, ostávalo 5. stredanie, Dembele byl na lavičke a on ho tam ani neposlal a to bol stav 2-2 a on reálně ani nešiel hrát. Čiže posledné dva zápasy presedel na lavičke a zjavně Trincao je pred Dembelem, Pedri je pred Dembelem a tam reálne, aby navýšili jeho hodnotu, no ako ju navýšia? Tak jedine, ako mohli navýšiť jeho hodnotu, je poslať ho hosťovať a dať tam nepovinnú opciu. To mohla byť šanca. No jasne. Jo, také to mi vôbec nedáva smysl. Jako, to je zase úplne takový, že nemají ho reálne potom šanci speniežiť. Oni ho po sezóne prodají ako reálne za 20 miliónů. Já jsem četl na Twitteru od jednoho docela spolehlivého jako informátora ohledně Barcelony, že Dembele momentálně jako před sezóní i teď momentálně jako na začátku sezóny se jako extrémně snaží, nebo v porovnání s tím, jak se snažil dřív, tak se snaží teď mnohem víc přesvědčit nového trenéra o tom, že ještě má tomu týmu co dát a že on by měl být ten, kdo bude hrát. Takže já bych ho úplně neodepisoval, ale je tam samozřejmě problém, že prostě on stráví na hřišti 2 vteřiny a riskuješ to, že nebude hrát další 3 roky kvůli zranění, že jo, to jako, to tam prostě je pořád a asi pořád bude, což je velký problém u Dembeleho samozřejmě. Já jako z poradu United bych do toho risku s Dembelem hostování plus opcia šiel, zvlášť situaci United, ale určitě bych som zas jako v pozici fanúšika, respektive nějakého představitela Barcelony, Dembelemu už neveril. Tam ty reálně, keď ti ten hráč, dajme tomu 3-4 roky stagnuje, alebo neviem koľko, dali za neho tak brutálne prachy a ten hráč je non-stop zranený, tak ja nie som fanúšikom takého toho zľutovania a dávania štvrtých, piatých šancí hráčom, ktorí za tie sezóny, ktoré mali, nič neukázali. Dá sa povedať, že Dembele neukázal nič. Čiže ja tam nechápem, prečo si ho nechali, zvlášť ak Trincao je pred ním, Pedri je pred ním, všetci sú pred ním, Dembele je reálne posledná možnosť, kto vie, či ešte nie aj za... Tak to ešte nevíme, jestli sú pred ním, že jo. Sú fakt jenom 3 zápasy odehraní. A hlavne taky sú to ako jemne iné pozice a podľa mňa i co se týče skúsenosti na tom Dembele o něco líp. Já nevím, já k němu mám ten přístup, že tohle je jeho poslední sezona, pokud nebude schopný se stabilně dostat do týmu, ať už prostě z lavičky aspoň, anebo dokonce z základu, pokud tohle letos nezvládne, tak pro mě už to bude hráč, kterého bych se chtěl na místě Barcelony zbavit, ale na druhou stranu, já nevím, kolik mu je, podle mě je pořád 23. Tak 23, jako víš co, jo, ten hráč toho před sebou ještě může mít strašně moc. Chápu, že asi mu nevěříte, já ho mám docela rád, takže ještě se snažím mu věřit a doufám, že jako, že se ještě ukáže, no, ale jako spíš je to o tom, že z pohledu objektivního fanouška bych mu asi jaký nevěřil, z pohledu fanouška, který ho má rád a z pohledu fanouška Barcelony mu dávám prostě poslední sezónu. Práže, ty veríš Dembelemu a myslíš si, že reálně se dokáže aj presadit, jakože Kumanovom systéme, že reálne sa môže stať, že Dembele bude, dajme tomu, prvá možnosť z lavičky? Alebo myslíte si, že tam bude mať iné kone?
V Barceloně Dembele mu určitě nevěřím, ale dovedu si představit, že přestoupí někam jinam, změní prostředí, změní se mentalita a tak dále, a jinde Dembele mu věřím, že se dokáže. A myslím si, že ale z lavičky je tam šance, že si něco zahrá, protože prvé tři zápasy, jako jsem povedal, 20 minut, v dvou zápasech ani nenaskočil, išli před ním jiní hráči, já vím, jsou to iba tři zápasy. Ale podľa mňa už to dáva nejaký obraz o tom, že ako mu ten manažer verí a že musí ho veľmi, veľmi presvedčiť, aby reálne tú svoju šancu dostal. A reálne opäť tam príde nejaké zranenie a tá šanca sa opäť vráti niekde na začiatok. A zrazu zistíme, že Dembele odohrá za sezónu 800 minút opäť. Čiže jo. Hele, takhle. Určite by dávalo mnohem väčší smysl, aby ho poslali dohostovať kamkoliv, kde bude pravidelne hrát. A ať už s povinnou nebo klidně i úplně bez klauzule, jde jenom o to, aby hrál a ukázal se. A co se týče, jak byla ta otázka, prosím tě, přesně? No, že či Dembele mu jakože verí, že se dokáže presadit v zostave Barcelony pod Kumanom a jo, už vím. Takhle, to, že ty první tři zápasy nehrál, nemusí vlastně tolik znamenat, ale protože ono stačí, aby dobře, teďka je v té pozici, kdy prostě není favorit Kumana, ale to se může za dva měsíce úplně v pohodě změnit, kdy uvidí, že fakt dře na tréninku, lítá tam víc jak ostatní, maká víc jak ostatní, není zraněný a v ten moment se to může úplně otočit. Takže může, ale jaká je šance? Nemyslím, no já osobně si nemyslím, že se to stane, ale úplně bych ho jako neodepisoval v momentě, když už tam zůstal, tak nějaký ty šance určitě dostane a bude záležet jenom na něm, jestli je chytí, anebo jestli se zase zraní. A myslíš, že tam ostal právě kvůli tomu, že ho tam chceli? Neostal tam právě kvůli tomu, že ho nepredali a tím pádom je, no samozřejmě, je někde na chvostě toho zoznamu aj s tím hracím priestorom, že prostě, ak někoho chceš predat, tak většinou s ním nerátaš a je někde na spodku toho zoznamu. No jednoznačně, samozřejmě, určitě jo. Určitě, chtěli ho prodat, ale nikdo ho nechtěl koupit. United přišli s nabídkou hostování a případný potom opce, že by ho koupili případně na základě výkonů a zdravotní disponovanosti. Jo, a potom se opět vrátíš jako té otázky, že ako ho někdo bude chceť na rok koupit, ak on reálně hrát bude, alebo bude hrát strašně málo, kdo ho koupí, jak ho dohrá 900 minut. No nikdo za něj nedá větší prachy, jako teraz. Čiže si nejakom zaciklenom tomto, že Dembeleho predáš iba vtedy, ak by prišlo nejaké zranenie iného futbalistu a zrazu Dembele by dostal brutálnu, brutálnu formu a ani on sa sám nezranil, čo mu osobne neverím, ale za mňa nepredaj Dembeleho, respektíve neposlanie na hosťovanie je akože veľká škoda pre Barcelonu, pretože mohli z neho aspoň niečo vyťažiť, možno. Souhlasím. Dává to smysl. Samozrejme na tom hostovaní sa nemusel prosadiť. Mohl by sa zraniť opäť? Ale přesně tak, ale to by jakože nic nějak extra úplně nezměnilo a je dost podstatný říct, že mu končí smlouva 22, to znamená, on po téhle sezóně už bude mít jenom roční smlouvu a kdo ho jako reálně koupí. Já si myslím, že poslání Dembeleho na hostování byla poslední šance ho prodat, protože samozřejmě může se stát, že mu tu smlouvu prodlouží, jo, ale tak to, víš, to je zase na druhou stranu pustit ho zadarmo, to by jako jaký byla dobrá šílenost, když mu bude v tu dobu 25. Že to hostování v United byla opravdu hotová věc. Tak on to počas deadline dayu to písal Fabrizio Romano, akože veľmi kvalitný zdroj a písal, že vraj je tam tá ponuka, že hosťovanie a budúca opcia, tak to myslím nejako. Teraz už si určite tam bola ponuka zo strany United, minimálne o hosťovaní. Jo. Tak ono nejsú zase až takový dementi, aby neposlali hráče, ktorý ho tam stejne nechtím na hostování, že jo. Hele, víš co, já si myslím, na čem to ztroskotalo. První věc, v United jsou klasicky tragédie, absolutně neumí obchodovat, to znamená, že všechno řeší prostě na poslední chvíli. Oni prostě si vzpomněli poslední den přestupáku, že potřebují rozšířit to, co tady říkáme dva roky. Jo, a oni si vzpomněli poslední den přestupáku, že potřebují prostě posílit. No tak zkusili Dembeleho s tím, že chtěli hostovačku a s případnou potom opcí na přestup. To nevyšlo. Podle mě z toho důvodu, že Barcelona tlačila na pevný přestup nebo pevnou povinnou klauzuli. To jakože to nevyšlo, protože podle mě bylo málo času na to se domluvit. Ale kdyby v United to nevedli takový retardi, tak by s nima začali jednat už o týden dřív
a úplně v pohodě by se nakonec domluvili, protože Barcelona by na to nakonec přistoupila. Ale já i chápu tu roli Barcelony, protože oni byli... Tak retardí z retardama, že jo? No, jasně. Ale oni už potom reálně nemali čas ani na vyjednávání s tím Depayem, dajme tomu. Víš, jako? Právě, neměli čas prakticky jako vůbec jako na nic. Ani jako jedna strana a bylo to takový, že Barca si řekla podle mě, že hele, zkusíme to a oni tam fakt jako nikoho nemají, nebudou chtít hrát s Pereirou nebo s Matou na křídle, tak asi třeba toho Dembeleho koupí, je to United, dělají spoustu divných věcí, proč by neudělali další divnou, víš, takže jo, a ono úplně to vypadá. Myslím, že to si povedali jak... mají jakože představitelé Barcelony, že dělají divné věci, keď oni robí to jisté, podle mě jsou narovnaké volně. Jako oni si... No, oni asi jako ne, ale stačí se podívat, jak skončil přestupák United. Koupili borce z Itálie, u kterého ani nevěděli, že nemůže hrát, protože nedostane občanství nebo povolení. To věděli, tak věděli. Jako o čem se bavíme. No dobře, věděli to, ale kdyby to zase řešili o týden dřív, tak už je ten hráč jako hotovej tam. A nemusíš řešit to, že přijde až za půl roku, což je jako totální amatérismus. A ono se to podle mě právě váže k tomu Dembelemu. To bylo prostě, to nebylo o tom, že chtěli toho borce z Itálie, ale to bylo o tom, že rychle nikdo je. Tak Dembele je tady. Je tady nějaký týpek z Itálie, který třikrát zahrál dobře a už je hvězda. A teďka jdem rozházet po nabídky. Oni zase dávali, že vraj to jednanie s tým Dialom akože bolo veľmi dlhé. Že už akože reálne ho chceli oveľa skôr. Čiže možno to my si tak už spájame, ale vraj, že to jednanie s tým Dialom už trvalo veľmi dlho. Jo, hele, víš, z čoho ja vycházím? Ja vycházím z toho, když Mojzí mluvil o tom, jak fungovali přestupy. Že dali nabídku prostě na snad Krose. Jakože v jeden den... Kroos, Fabregas, myslím. Kroos, Fabregas, ale pak tam byli typologicky jakože úplně jiný hráči. Jakože... Že prostě typ Kante. Jo. Že víš, že dali jeden den a ty vole, tak přijde buď Kroos nebo Kante. Víš, že ti to úplně uprdele. No takže a s tímhle potom pracuj. Takže... Jako takže viem, z čoho vycházaš, jako, ale vravím, kdyby... že išli informácie, že vraj jednali s tým Dialom už akože veľmi dlho. Ok. No, každopádně ten můj point je takovej, že kdyby Barcelona jednala s někým normálním, tak tam Dembele už podle mě dneska není. Je to akože... Je to možné. Určitě. Čiže toľko asi k tomu Dembelemu. Ešte niečo k nemu máte? Sako, ty si jeho fanúšik? Hele, nejsem úplne fanúšik, ale... Ja si myslím, že když si Barcelona vyndá hlavu z prdele v prípade Griezmann, že Dembele tam reálne môže dostať dosť prostoru. Ja si myslím, že... Když Dembele hrál, tak hrál dobře. Přesne tak, ako to není špatný hráč a je mu 23 let. Ja... Kdybych se měl rozhodnout, koho neprodat z těch hráčů, co tam jsou, tak asi si nechám Dembeleho, jo. Jako jednoho z mála, co tam prostě jsou. Mně to nepřijde jako úplně ztracený hráč, ale u něj je prostě hlavní faktor spíš to zranění, než to, jestli je reálně dobrý fotbalista. A to podle mě jakože to je pro mě dost podstatné. Jak je to pro mě dost podstatné, když máš hráče non-stop zraněného, tak samozřejmě... si upřímně, čo z něho? Jasně. Jasně. Jako ani to říkám, čísla, ale nemá jako nějak... Sezónu. Hele, ale viděl jsi ho hrát jako v Barceloně, nějak, když hrál aspoň pár zápasů za sebou. Jo, jako líbilo se mi herně, jakože to jo, jako ale on tam nevím, tomu přinese no. Takovou tu strašnou rychlost a dravost, která Barceloně jako chybí, jo. Od doby, co Messi už není ten 22-letý Messi, co prosprintuje celý hřiště a přesprintuje ty vole 186 protivníků, jako víš co, no. Ale jako poslední třetina úplně asi není, nebo finální fáze asi není úplně ideální. Hele, on je takový to klasický křídlo, takový ten Douglas Costa, jo. Dribbling, 5-star skills, krásně, jo. Nacentruje, dejme tomu ještě přihraje, ale jako jakmile přijde na střelbu, tak to jsme viděli v zápase s Liverpoolem, že jo, když Barcelona vedla 3-0, Dembele sám na bránu 90. minuta a on to trefí přímo do prostřed, že jo. Ako já mám, kdyby Barcelona já mám reálně... tehdy dala gol, tak to mohlo být 4-0 a odveta by mohla dopadnout úplně jinak a možná se tady dneska bavíme o něčem úplně jiným a jako víš co, a tohle je prostě no, jedna střela. Já vám reálně povím, že v sezóně 17-18 za ligy odohral 930 minut, to je 10 plných zápasov. Sezóna 18-19 1600 minut odohraných, to je jeho rekord. Minulá sezóna v La Ligue 356 minut. On reálně za 3 roky odohral jednu celou sezónu, podle akože, keď to predělíme na minutáž. Proto říkám, že poslední sezóna, kterou bych mu dával, je tahle.
pokud to nevíde, tak bych se pokoušel ho poslat na hostování. Tak hostovat, ho na hostování už ho nemůžeš poslat, že bude mít rok do konce smlouvy. Jo, ty ho musíš predat. Po téhle sezóně, on už má... A nebo mu můžeš podepsat novou smlouvu a pak ho poslat na hostování. No. To je, tam bude fakt to hostování, aby dojel smlouvu jediná možnost. No za mě těž. Tam už další rok není na možnost jediného predat. No. Tam to, že mě dali hostovat, je za mě jakože úplný. Jakože, no, nechápem tomu, no, ale nechápem veľa věcí. No. A to se bavíme o Barceloně iba dneska už. Není to pravá věc, které... Ale nevíš, třeba se rozehraje, já bych mu to minimálně přál. A teraz spomenu takovou poslední takovou větší kapitolu, kolik už máme? No, 2:10, to je ještě relativně OK čas. A to je Kuman a jeho práce, kterou urobil s mužstvom, respektive my jsme už dlhé, jakože, povím to roky, mesiace, lepšie asi povedané, riešili to, že Barcelona potřebuje káder omladiť, že to musí konečně prísť. A ono to, dá sa povedať, že aj prišlo. Priemerný vek zostavy proti Sevii bol 27,8 rokov ako základnej jedenáctky, čo je vzhľadom na to, že ešte keď proti Bayernu nastúpili s vekovým priemerom 30, tak je to akože hodne, hodne pozitívne. A teraz ešte ďalší fakt, šance pre Pedriho, šance pre novú posilu Desta, pre Trinka, ok, je tam aj ten Pjanič, ale je tam Puž na lavičke, je tam Conrad de la Fuente na lavičke, Carles Alenia na lavičke a fakt ta Barcelona vieš poskladať aj relatívne mladý tým, OK, ktorý nepoviem, že asi sa ho veľmi nezľakneš, ale reálne Barcelona urobila to, čo sme, po čom sme možno dlhé roky akože volali, že reálne dokáže postaviť mladý káder, je tam ešte ten Fati, ktorého som zabudol povedať a potom sme volali, čiže Lukáš, robí podľa teba Barcelona to, čo sme chceli od nej akože vidieť? Samozrejme, my sme tu teraz akože kritizovali podstatnú časť, že nepredali ešte toho, nekúpili toho, bla bla bla, ale reálne chceli ešte aj toho Garciu priviesť, hej, ďalšieho mladého kluka. Si spokojný s tým, čo robí zatiaľ Kuman a Bartomeu, že fakt slúbili omladenie kádru a že oni to reálne aj robia? Záleží, z jakého pohľadu to bereš. Z jednej stránky áno. A druhý úhel pohledu je totální panika. To znamená, já to vždycky přirovnávám k Moyesovi. Jeden zápas hraješ Guardiolu a druhý zápas Pulise a doufá, že jedna z těch taktik bude fungovat. A za mě je tohle podobný u Barcelony. Prostě tam byla taktika nakupujeme starý zkušený hráč, jako to nefungovalo. Jo, ale jako víme, tak že první, co uděláme. Možná povedat, že se poučili. Jakože chápeš, že okay, urobili chyby, že prostě ten kádr úplně jakože prestarol. Ale reálne asi si uvedomili, že toto nie je tá cesta a reálne už idú teraz správnym smerom. To, že to mali urobiť dva roky skôr, to už je proste ako, že už s tým reálne nič neurobia. Asi treba hodnotiť ten fakt, že OK, ideme tou inou cestou. Sice konečne, ale chápeš ma, neskoro, ale konečne. Jo, hele, já mám pochybnosti, že nad tím takhle přemýšleli. Za mě to bylo jenom pojďme udělat opak, protože tohle nefungovalo. Alebo tam byla prílišná kritika. Tak ideme vyhovieť fanu. Prosím? Že bola tam prílišná kritika zo všetkých strán, tak idú vyhovieť akože okoliu. Jo, a další vec neměli finance, takže vlastne aj neměli na výběr. Ale každopádne robia to. Je tam Trincao, je tam Pedri, to sú hráči, ktorých reálne kúpili. Jo, jo. Hele, jako jo, hele, takhle. Jo, ale po těch všech rozhodnutích to určitě není něco, za co bych dal vedení Barcelona kredit. To, že se to děje, OK. Ale za mě to je jenom vyústění ostatních problémů a primárně finančních, proč se to děje. Protože já věřím tomu, že by koupili mladý hráče, ale ne Pedriho. Koupili by nějakého jiného mladého zapade. To víš, takže za mě na jednu stranu, jo, je to dobrý, je to určitě správný směr, kterým Barca jde. Pořád tam je spoustu problémů, ale jednoznačně je to správný směr. Ale na druhou stranu jako dost pochybuji o tom, že je to vědomě správný směr. Spíš bych řekl, že mají tak trošku jako štěstí, že se to tak hezky sešlo. Určitě nedokážeš urobit takovou obměnu kádru za jeden rok, zvlášť jak máš koronu a reálně máš tam měsíc mezi zápasmi. Hej. Čiže tu obměnu aj tak podle mě urobili dost velkou, hej, dá se povedať. A urobit ještě větší by už bylo jakože fakt, jakože asi až umeně. Honza, ako se pozeráš ty na takú tú novú Barcelonu, aj keď tie mená v základnej zostave sú v podstate
až tak sa veľa toho nezmenilo, ale zase nemôžeme čakať, že proste príde 17-ročný Pedri a že bude hrať pravidelne v základe, alebo že príde Trincao z Bragy a že bude hrať hneď v základe, ale také tie kroky tam asi vidno, tie, ktoré sme chceli vidieť. Alebo aspoň to je môj názor, teda neviem, ako sa na to pozeráte vy. Určitě jo, já jsem zmiňoval právě faktor toho, že tam teď nebude Suárez, že tam nebude Vidal, třeba prostě ten Messiho svět se tak nějak zhroutil, ale to nemusí znamenat, že se z toho teď zhroutí Messi. A to, že přišel Kuban, to si myslím, může být ve výsledku na tom ten největší faktor. Když to hrajou ti hráči na hřišti, je to trenér, kdo musí udělat pořádek v kabině a v Barceloně to platí dvojnásob. Tam jsme se právě v případě Valverdeho a Setiena dozvídali věci, které by se jako na profesionální úrovni rozhodně být neměly a děli se. A z Kumana si myslím, že bude mít i Messi takový nějaký respekt. Ze Setiena ho neměl, z Valverdeho taky neměl, ale Valverde byl jeho kamarád. A Kuman by konečně mohl být někdo, kdo i Messi ho dá trochu do latě. To, jakou bude hrát Barcelona formací, to je podle mě absolutně bezpředmětný, pokud Messi stejně tou formací dělá, co chce. Pak když je tam ještě Griezmann, tak to je škoda slov. A zase, jako víme, Barcelona měla největší úspěchy v době, kdy hrála bez klasický devítky, že jo. V Barcelonu je to prostě jenom o tom, aby si ten tým nějakým způsobem sednul. A hlavně teda, aby si sednul na zadek před tím trenérem, protože naposled seděl na zadku před Guardiolou, pod Enriquem seděl na zadku už jenom jeden rok. To, že tam teď nastoupí mladý hráči, je samozřejmě pozitivní, ale pak si nedovedu představit, jak moc prostoru jim Kuman bude dávat. Protože právě v případě toho Griezmana, který ho nerad zmiňuji už po desátý, ale musím, to vypadá, že tam stejně nevím, jestli Kumanovi trošku nikdo z pozadí tahá za nitky, nebo jestli si myslí, že tam ten Griezman do toho základu patří. A jako ten materiál na papíře nemá žádný světobornej. Ovšem To je kolikrát základ paradoxných úspěchů. Je tam hned slovo Sakovi, Luky, mi teraz napadla taká analogia, vieš, že Chelsea nemohla nakupovať, začala dávať mladíkov, následne nakupovať môžu a menili najviac peniazy v celej Európe. Že čakal by si niečo podobné, ako, respektíve, že prekvapilo by ťa niečo podobné, najmä tomu o rok v Barcelone, že ustalili by sa financie, zrazu Barcelona môže nakupovať a zrazu opäť by išli ten svoj štýl, že to, čo vlastne tento rok budovali, by kvázi ďalšie prestupové akože zabili. Niečo ten štýl Chelsea, vieš, že dáme šancu mladíkom a zrazu boom, vieš, nákupy za veľké prachy. Za mne Chelsea ako nic nezabilo. Jo, ale ako, chápeš ten point, že stále sa rozprával, že budú hrať chlapci z akadémie a tak a následne veľké nákupy. To, že Chelsea urobila skvelé nákupy, to je akože úplne iná vec. To jo, ale za mne tí hráči v Chelsea ako z tej akadémie tam práve zústali jenom tí nejlepší. A ty hráči všichni tam zůstali prakticky, ať je to Abraham, Mount a tak dále, tak všichni point, tam zůstali. Ale chápeš ten point, že už teraz, ako náhle mohli nakupovat, začali nakupovat a nešli už tu cestu, že teraz nekupíme nikoho, chápeš ma? Tak nejsou Dortmund, jo. Ani Barca určitě nebude chtít Dortmund, nebudou tam hrát s klukama, kterým je 17. Jo. To je nějaká jako jenom přechodná fáze. Ok, to mi tak, určitě tak napadlo. Jako, určitě za mě, takhle, bude to záležet na financích, jo, třeba ty finance reálně jako nebudou. Víš, když mám si, že odejde třeba Messi zadarmo po téhle sezóně. No, to je velká šance. A ty najednou budeš potřebovat nahradit extrémně kvalitního hráče, ale nebudeš mít na něj peníze, protože nedostaneš za toho předchozího. A reálně neprodáš ani toho Griezmana za velké prachy, nikoho. Jo. Takže hodně to bude záležet na finanční situaci. Za mě jediný důvod, proč by Barca pokračovala touhle cestou, tak by byly finanční problémy. Jinak tomu jako moc nevěřím, že by šli úplně tou cestou, že by tam hráli jenom jako mladí hráči. To ani nedává smysl, pokud chceš vyhrávat trofeje. Musíš tam mít vždycky mix. Sako, ako hodnotíš ty prácu Kumana a to, že dává šancu tým mladým futbalistům, Pedri, Trincao,
Puš, sice ten toho veľa neodohral, ale OK, je aspoň na lavičke, Conrad de la Fuente a tak ďalej a tak ďalej. Hele, nemyslím si, že úplně je to jako, úplně bych neřekl, že Kuman vyloženě dává šanci mladým, přece no máme za sebou kolik, 3 zápasy nebo kolik zvládli. Jako jo, ale to, že tam pošle 17-ročného Pedriho, jo, je už také, jasně, že... Ale, jasně, ale tam jde spíš o to, že Barcelona potřebuje přestavbu, mm-hmm, a ta přestavba prostě už musela přijít a to, že nepřišla dřív, je špatně, jo. To, že to udělal Kuman, je pozdě, ale dobře, on to dřív udělat nemohl a to, že to teďka přichází, je podle mě správně, ale taky si nemyslím, že by Barcelona měla nějakým způsobem stavět do budoucna na hráčích typu Faty. Tyhle hráči by tam měli být něco jako je ve Spartě Hložek, jo, když to trošku přeženu do českých poměrů. To je prostě, tyhle hráči tam můžou být třeba 2-3 v tom týmu maximálně, aby ten tým měl jako šanci reálně vyhrávat ty největší trofeje, což Barcelona chce. Jinak, jak říkal Práža, musíš tam mít mix, musíš tam mít nějaký 2-3 zkušený hráče, pak hráče kolem prostě 25 až 30 a pak tam můžeš mít, dejme tomu, 3 hráče do 23 a to si myslím, že je prostě ideální, protože viděli jsme u Chelsea, jak hráli v minulém roce, byla tam většina odchovanců nebo respektive většina mladých hráčů a vidíš, že ten tým je schopný hrát dobře, ale není schopný hrát nejlíp, protože prostě ty hráči nemají zkušenosti a nemůžeš to od nich ani očekávat, takže podle mě Barcelona se vydá tím směrem, že teďka přijde přestavba, budou chodit mladí hráči a dokud nebudou peníze, tak oni pojedou tenhle ten styl, ale jakmile se Barcelona vyhrabe, pokud se teda vyhrabe nějak z těch finančních problémů, tak si myslím, že opět začnou chodit přestupy typu Griezmann a Dembele a doufejme teda, že to budou přestupy smysluplnější a hlavně přestupy, které jim vyjdou a že Barceloně se bude dařit, protože, nebo teda, to v to doufat samozřejmě všichni nemusíme, ale já jsem fanoušek Barcelony, takže já v to doufám. Mm-hmm. Takže z toho názoru, že Barcelona opět bude nakupovat, tam je hlavně ta otázka, či bude nakupovat právě ten styl toho Dembeleho, protože Dembele sám o sebe, akože hodnotíme ten nákup zle, ale prostě to byl mladý kluk, talentovaný s brutálnymi statistikami. Čiže Dembele byl koncepční nákup, kdežto Griezmannovi sa nemůžeme bavit o koncepčnom nákupe, tam se můžeme bavit, že chceli nějakou megastar, tak koupili toho, kdo se dal koupit. Já si myslím, že Dembele byla prostě smůla. To... Tam bych to neviděl jako nic jiného. To prostě v tu chvíli to byl hráč, který hrál výborně. Nevím, jestli už v Dortmundu měl problémy se zraněním a se životosprávou obecně, upřímně řečeno, ale i kdyby jo, tak prostě hráč v 18 nebo v 19, víš co, můžeš ho ještě jako docela, ne převychovat, ale dejme tomu dovychovat, takže tohle to bych jako vzal a hlavně ty výkony, které on tehdy předváděl v Dortmundu, byly neuvěřitelný. To, že to nevyšlo u něj, je za mě spíš smůla. A cenovka. To, že... Jasně, jako byl drahej, to jo, ale na druhou stranu v tu chvíli všichni věděli, že Barcelona má peníze a že bude muset někoho koupit po tom, co odešel Neymar a proto si myslím, že i Dembele byl tak drahej. Jo, určitě, já jsem tu cenovku myslel spíš tak, že to na něj vyvíjel extrémní tlak, jo, no, kdyby přišel zapadat, tak je dneska hvězda. Těžko říct, tam je otázka, jak souvisí cenovka se zraněníma, že jo, to jako... Tam je otázka, co za ty zranění může. To asi nevíme, nejsme doktoři, ani nejsme s Dembelem v kontaktu, ale u něj to smůla spíš u těch jako dalších hráčů, Coutinho, Griezmann, tam mi to už jako čistá smůla nepřijde a jestli Barcelona bude takovýhle nákupy dělat dál, tak se řítí maximálně tak jako do krachu. No. A víš, co se jako měl právě dobrou poznáku s tou trochu všeho zapadé a samozřejmě nesouvisí nějak s těma zraněníma, ale podle mě by se ho Barcelona tak hrozně nedržela. By se řekla potom po dvou letech, no, tak ho nebude hrát, protože je většině zraněný, tak ho tady střelíme za 10. Vyď Malcolm. 40, ale nikdo to řešit nebude. No, když Barcelona tady tý 20 střelí za 10, tak na to minus 140. Vzpomeň si na Malcolma, přišel za 40 a odcházel. Vlastně po roku asi. To jo, Malcolma mi vůbec nepřipomíní, toho jsem měl ultra rád. Že to jako, to mi napadlo. Honza, čo vravíš ty na to, že dostávajú šancu, síce z lavičky, ale mladí futbalisti. Hele, jenom Vilko, sorry, to skáču, ale Malcolm odešel za 40, jo? Ja viem, že odešel za rovnaké prachy, vieš, ale reálne ich to akože nemrzelo, že odišiel, vieš, ako...
No to ne, ale jako 40 za hráče, který nehraje. Jo. Jakože išel. Jo, do Zenitu, který prostě potřeboval někde utopit černý prachy. Je to tak. Honza, no a ako to hodnotíš ty, že dostávajú šanci mladíci? Volali sme potom dlhé akože mesiace. Je to niečo, čo si chcel vidieť, respektíve ako si s tým spokojný? Spokojený s tým ešte moc byť nemôžu, když sú tady výsledky dvě výhry proti soupeřům, který prostě Baskán musí prorážit a potom v jednom zápase proti silnějšímu soupeři. Tak ale tam tě musím prerušit, to se asi trošku očekává, nie? Že keď dojde k takéto radikálné prestavbe, že asi se fanoušik Barcelony musí uskromnit, či ne? No tak jako radikální prestavba zase. No, jak jsme zmiňovali, ono to na tom hřišti tam najednou nebáhá půlka sestavy 17 let. Jo, jako to určitě ne, ale víš, keď jde z lavičky reálně zamiešať kartami Trincao, který má v kariére 30 zápasů mezi mužmi, tak je to rozdíl, jako keď ti tam príde někdo, víš, někdo zkusenější, víš, jako je... Brejton. Například. Ne, ale chápeš, no, chápeš ten point, že rozdíl je dať z lavičky, já nevím, Vidala a Pedriho, vím, úplný rozdíl, ale chápeš ten point prostě. Jo, já si myslím, že Barcelona má potenciál v tom kádru na to udělat stejně bodů, jako udělala minulý rok, kdy to prostě nebylo, nebylo úplně dobrý herně, když ten kádr vypadal bodost jinak. To, že dostávají šanci mladí hráči, nebo že Koeman dává šanci mladým hráčům, bych úplně takhle neříkal, protože Koeman ten si ani žádný tady ty přestupy neudělal, že jo? Naopak on ty hráče, který chtěl, tak nedostal a Koeman prostě pracuje s tím, co má a s tím, co musí. Jo? Tam jako reálně nemá možnost, když tam právě nechá představit Messiho a Griezmana, tak tam musí dát a Coutinho, tak tam musí dát ještě nějaký mladý příklad. Ale samozřejmě ty hráče vnímám pozitivně, doufám, že se prosadějí. To tady nikoho nepřekvapí. Doufám, že budou dostávat ty šance, ale jestli Barcelona nebude být úspěchy, tak je mi celkem jedno, kdo na tom hřišti bude. Na mě, když Koeman prostě naordinuje něco, co bude fungovat. A jestli bude ty mladý hráči, který teď má rozvíjet, je velice příjemný bonus. Mladých hráčů se tak jako prosadí velice mizivá část. A nedá se čekat, že Petri, Fafi, teď tam byl nominaci třeba Konrád, nebo i ten test, že to všechno budou hvězdy. To samé v případě toho Puže, o tom jsme mluvili už v minulé podcastu, nebo dokonce ve dvou podcastech, že a pak přijde Koeman a Pužovi oznámí, že tam nemá místo. Nakonec Puž zůstal, vlastně o tom jsem se taky chtěl, už před hodinou to. To mám další odrážku po tom zostavu. Krávo, kolik tam to ještě máš, kámo. takže třeba Puže, kterýho jsme vnímali jako velice perspektivního, který vypadal, že dostane šanci tu perspektivu rozvíjet vzhledem k tomu, že odešli Rakitič a Vidal a Koeman preferuje zastavení 4-2-3-1. Nakonec lidi překvapil tím, že byl vlastně na odchodu. A možná klidně začít... Dejme tomu čas, opravdu, já tady to říkám nerad, ale já víc nemám rád, když hodnotím něco takhle předčasně a tady v tom případě to opravdu předčasně je. Jinak samotný Puš povedal, že Koeman mi neřekl, že bych si nezahral. Myslím si, že mi dá možnost, abych ukázal svůj potenciál, dokázal, že můžu hrát za tak velký klub. To jsou slova Puža. Jasně. No, já si myslím, že Koeman s Pužem jednal velice férově. A tady na tom je třeba i vidět to, že Koeman to s mladýma hráčima myslí dobře. Prostě Pužovi řekl, ty talent máš, ale já teď tady ten tvůj talent pravděpodobně nemůžu rozvíjet. Bylo by lepší, kdyby ten talent rozvíjel někde jinde. To mně přijde jako velice férový přístup. Proti tomu nic nemám. Spíš jako, co jsem se bavil se svým kolegou, nás trochu překvapilo, že zrovna Puš tam to místo neměl, jestli právě Koeman víc počítal s Aleňou, těžko říct. No.
A Puš by mohl hrát ve 4-2-3-1 třeba s De Jongem? Nebo to je na mě moc ofenzivní, ne? No, já nebo jsem takhle. Byl z začátku toho názoru, že mě to smysl dávalo, no. Ale potom jsem byl vyveden, dá se říct, z omylu. Tak on by už teoreticky mohl hrát i místo Kutíně někdy. No to beru, ale tak tam přišel Pedri. Já jako ohledně Puže jsem byl vždycky skeptický vzhledem k jeho fyzickým parametrům. A mě tam, jako osobně mě tam ze začátku Aleňa právě seděl víc, aby se tam točil s De Jongem nebo s Busquetsem, ale jde to poskládat i trošku jinak, že jo. Jde to poskládat i bez Kutíně nebo s Kutíněm nalevo a tím pádem se tam objevují jiné možnosti. Samozřejmě je to risk, ale zase na druhou stranu víme, jak hraje Busquets, takže si myslím, že už by si dokázal směrem dozoru odvést i to, co si tam odvádí Busquets. Tak za mě, jak Puš nedokáže hrát dvojčlennej zálohe popri De Jongovi, tak na té desiatke bude mať Kutíňa. Zjavne sa tam presadzuje zatiaľ samozrejme 3 zápasy, ale opäť ten Pedri, tým pádom Puš je až tretia možnosť na jeden post a tam tie minúty, ich nemôže byť veľa proste. Asi aj preto mu povedal, aby išiel na to hosťovanie, no. A dáva to zmysel, ak ráte viacej s Pedrim ako s Pužom, tak tá Pužová minúta už bude podľa mňa minimálna. Jasne, to som vlastne zapomnel zmínit, že to jsem ještě nepočítal s tím, že právě bude hrát Pedri. Já jsem čekal spíš, že Pedri hrát nebude. Na to neposi, jo. Tak. Ale Puš a Pedri to jsou samozřejmě psychologicky jiný hráči. Potěším teda z Lukyho. Mám tu poslednou odrážku. Čo očekáváš od Barcelony v této sezóně? Možno umístěně? Ale aj, nemusí to byť len umiestnenie, ale teoreticky nejaký herný prejav. Akože čo od nich očakávaš? A opäť môžeš povedať nakoniec aj tvoju ideálnu zostavu Barcelony plus rozostavenie. Ako by si to hral ty? Začneme tými očakávaniami. Jednak možno práve, no, umiestnenie, to je ako takový, ale aj nejaký herný prejav. To je jakože, co můžeš říct, co očekáváš po 3 zápasech, jako já absolutně nevím, co můžu očekávat, ale že vůbec, to je, a na základě toho, co za mě, víš, co jsme viděli? Jako zatím to vidím relativně pozitivně. Jo, a na druhou stranu nikdo Real na tom taky není nějak extra dobře, Atletico je Atletico, právě. Ty prostě budou s každý třetí zápas budou mít 0-0, takže jako reálně okay, tam je šance na titul. Tak pozri sa na zostavu, s ktorou nastúpil, dajme proti tej Sevii, a je to podľa teba mužstvo, ktoré dokáže namútiť vodu, dajme tomu, v semifinále Ligy majstrov? V Lize mistrů ne, v souboji o titul jo. Okay. A na druhou stranu, tím nechci říct, že nemůžou vyhrát Ligu mistrů, jako. Můžou, ale museli by mít fakt velký štěstí. Můžou, ale muselo by fakt, tam by muselo být velký štěstí. Ale v té španělské lize jako reálně Atletico úroveň asi, šla jako, dole. No, ale hrozně moc, jako extrémním způsobem šladu. Hele, v Lize mistrů jim fakt nevěřím, ale neříkám, že se to nemůže stát, prostě vyhrá, teď Tottenham byl ve finále Ligy mistrů a byl úplně tragický, jako ten rok. Jo. Jo, to prostě ani nikdo nevěděl, jakým způsobem se tam dostali. Takže oni měli sérii zápasů, kdy z 10 zápasů vyhráli v Premier League asi 2 a během toho dokázali postupit ve čtvrtfinále i semifinále Ligy mistrů. Takže ta Liga mistrů je hrozně specifická a můžeš, ale nevím, nemyslím si, že je tam velká šance. Na druhou stranu ve Španělsku, víš, jako Real, taky Real na to není jako nějak extra dobře. Jako ofenziva Real. Oni to mali dobře rozběhnuté, ale nepokračovali v tom. Neposilnili, Hazard jako zranili. No právě, za mě jako Barca, co tam přivedla jako ty mladíky, tak za mě udělali jako lepší léto než Real, kde vlastně se jako nestalo vůbec nic. Tam zůstali Odegaard, to je asi OK, Odegaard, dobrý. Ale víš, takový ty hráči jako Isco, co už tam jako dávno nemají co dělat, tak tam jako zůstal, že jo, je tam. No, takhle. Nechci říct, že Real jako je na tom hůř než Barca, to určitě ne, ale nemyslím si, že ty týmy jsou od sebe nějak jako na míle vzdálený. Tak kvalitativně asi
Real nie, akože Barcelona nie je až tak ďaleko od Real, ale na druhú stranu, keď si pozrieš, ako to má rozhorané Real. Tak jak to myslíš? Tak neviem, ja ďalej, keď sa podľa ten tým Realu Madrid, tak hodnotím ho vyššie ako ten tým Barcy a jednak tí mladíci, ktorí tam sú, tak už sú jednak vyhraní a stále sú mladí, stále sú talentovaní. Odegaard, Rodrigo, Vini. OK, akože asi jo, ale vím si, že ti zraní Benzema a ty tam nemáš nikoho, kdo by dal góla. Jo, to je samozrejme. Tam jako prostě nikdo není a ty góly musíš nějak dávat. Mm, určitě, ale takže... nepojďme od Realu, pojďme od tej Barcelony ještě. No, jenom jsem tím chtěl vlastně říct, že za mě Barca není daleko od titulu a může vyhrát titul stejně jako může skončit třetí, úplně v pohodě. Jo. Obě dvě varianty jsou podle mě stejně daleko. Ale v evropském meradle asi nehodnotíme vysoko, asi tak bychom to mohli uzavřít. Jo. A potom zůstalo. Ideální sestava Dest. Začne brankárom. No tak Stegen samozřejmě. Stegen, Dest. Araujo. Langley. Asi Piqué jako reálně Piqué, spíš. No, za mě jako Piqué spíš. Minimálně je to lídr a ty zkušenosti aspoň, ale ani jeho tam nechci dávat. Ok, ale někoho musíš? No, dal jsem Piquého. Ok, pojď dalej. Alba, protože okay. Musím. Protože musíš? Máš aj Firpa? No, právě proto musím Albu. Střed zálohy Pjanic De Jong. Na desítce Coutinho. Zprava Messi. Zleva Fati. A v útoku Griezmann. Pjanic De Jong, nepríde ti to moc? Nepřijde mi to o nic víc, než Busquets. To s De Jongem. Jako, dobre, no. Já se vám pýtám. Jako víš, že ne, jakože Pjanic hrál normálně klasickou jakože šestku, že jo, v Juventusu a za mě šel jako defenzivně hodně nahoru, takže s Pjaničem nemám vůbec žádný problém jako směrem dozadu, oproti tomu jako co tam předvádí Busquets, tak to jako, myslím si, že Pjanic jako určitě zvládne to stejný. Ok. Sako, po ty? Reální sestavu, jo? Jo, a kľudne aj to, tie očakávania od Barcelony, že čo od nej očakávaš tejto sezóny? Očakávanie ešte, co sa herního projevu týče, očakávanie nemám vôbec žiadny, vôbec neviem. Budu takový, že cokoliv přijde, ať to bude, kdyby sa to dalo trošku sa na to dívať, tak budu spokojený. Môže to byť väčšia tragédia ako minulého roku, tak sa ťa opýtam? Těžko říct, no. To záleží na tom, jestli Messi udělá aspoň ty tři kroky, hele. Okay. Když já tři, tak možná, když dva, tak už to bude horší, si myslím, než loni. No. Mm. Ale jako, těžko říct, ale tady bohužel si myslím, že herní projev hodně záleží na Messim, protože hráči typu Coutinho jsou sice skvělí, ale nemají podle mě nárok na to jako zvednout tým, který je takhle dole. Takže ohledně herního projevu toho moc neočekávám, budu možná jenom příjemně překvapený, negativně překvapený asi tady být nemůžu, protože žádný očekávání nemám. Co se týče výsledků v Lize mistrů, budu rád, když Barcelona dosáhne čtvrtfinále, to si myslím, že je takový maximální cíl, co si vůbec může dávat letos, bohužel, i když to zní hodně smutně. Pohár to je asi celkem víceméně jedno a La Ligu jsem ještě asi přeskočil, že jo? Mm-hmm. Takže co se La Ligy týče, jako souhlasím s tím, že klidně můžou vyhrát. Určitě ano. Nemyslím si, že můžou být třetí, myslím si, že Atletico letos dost dobře nemá na to, aby tam byli druzí. Prostě mi přijde, že na to nehrajou dostatečně dobře. A ani je nemám rád, takže doufám, že tam nebudou. To je dost podstatný point, že jich nemáš rád za mě. Nemám, tyhle, na to se nedá dívat. A ještě mi posrali tikety, takže to už vůbec. Okay. To jako tým, co mě posere tiket, ty vole, stasím svoje bicepsy z fitka. Každopádně ideální, no teda ještě k tomu umístění. Hele, druhý místo si myslím, že je povinnost, titul asi nikdo neočekává, kdyby přišel, myslím si, že to bude jedině příjemný překvapení. Neočekávám ho, ale tak jako vzadu v hlavě mám, že by možná teoreticky s trochou štěstí přijít mohl, protože jestli jste sledovali Real, tak jako
to nejsou výkony hodní na titul, jo. To prostě... Ako nie sú, ale ja byť fanúšik no. Barcelony asi... Real nehraje dobře. Poďme si úprimne, ak by Barcelona ten titul opäť nevyhrala, tak možno by došlo opäť ešte väčším zmenám a pozitívnejším zmenám, ako keby ten titul reálne teraz vyhrali s tým, čo sa tam deje a čo v tom týme ešte je. Pretože jo, reálne, ak jo. vyhrajú titul s Albom na ľavom bekovi, s Pikem na stoperovi a s Busquetsom na šestke, tak to už bude potom škandál. Vieš, že aby tam nedošlo jo, opäť k tomu uspokojeniu. Z toho pohledu určite jo, ale neříkám, že to nemôže stát. Ako podľa mňa titul... to dosť dobře stát môže, jo? Pretože Real hraje dosť podobne strašne. Jo, ako jo, určite áno. Ja len tak vravím, že... Atletico podľa mňa hraje ešte hůř. Jo. Taky bych se nedělal, kdyby se jako letos stalo, že vyhraje nějaký prostě tým jiný, ale přijím, že momentálně tam prostě není nikdo, kdo by měl nějakou formu. Víš, že kdyby jako Sevilla třeba mi nepřijde, že hraje nějak úplně ideálně. Mně přijde, že ty jsou ještě pořád unavený z toho zápasu s Bayernem a to už to byly 3 týdny, nebo jak dlouho to je. Ty vole. To furt hrajou tak jako nijak. Jo. Takže, takže Sevilla asi, hlavně nemá útočníka. Že jo, tam asi někdo z nich to tam vyhraje, no. Někdo z té trojice, myslím, a myslím si, že to, kdybych se měl sadit, tak si sadím asi na Barcelonu, prostě bych to zkusil, ale je to podle mě tak pade na pade s Reálem a Atletico 0. Každopádně základní sestava teda ta ideální, abych se posunul. Ter Stegen je jasný, zprava Dest, taky jasný. Araujo, tam souhlasím, Piqueho bych tam nedal, za mě Lenglet. Vlevo Alba, souhlasím, protože musím, tam prostě Firpo, to je tragikomerie zatím. Pokud teda držíme tu formaci 4-2-3-1, což to asi jo. Nemusíme, tak, ty si to může podle sebe vyskladat. Já bych ji asi držel, když už to Koeman hraje, tak ať se tohle nemění, okay, ať si tam to, co hraje. Takže to budu stavět do toho. De Jong určitě, i když se mi nelíbí výkonově zatím, vedle něj 100% ne Busquets, souhlasím s tím Pjaničem, tam asi nikdo jiný moc dát nejde. Zkusil bych tam jako, no nevím, no, asi ten Pjanič, no, asi Pjanič a teď ty tři ofenzivní záložníci a Hroťák, zleva Faty. To je jasný, podhrot nebo respektive desítka Coutinho, to je taky jasný a za mě já bych to zkusil hrát s tím, že Koeman chce hrát Messiho na hrotu, tak kdybych tohle měl dodržet, tak Messi, hrot, Dembele vpravo a kdybych tohle dodržet neměl a udělal bych to podle sebe, tak já bych hrál Messiho taky vpravo a na hrotu bych dal ještě šanci Griezmannovi, protože tam nikdo jiný není, takže no. Braithwaite jedině, který ho vidíte na obrazovce, ale... ten by to tam mohl rozhodnout, 22 gólů za sezónu by tam mohl No, pojď teraz, Honza Braithwaite jde teraz na rad, tak uvidíme, či sa dáš do základu. Pojď. No, uvidíme, či nominuje. Ne, já si nemyslím, že kdyby Barcelona vyhrála s Albou Kuskutem a dalšíma, že by to byla nějaká ostuda. Právě protože Barceloně obrovsky nahrává ta dekadence španělského fotbalu. A nejenom, že by to byla ostuda, ale že by to pro nich nemuselo být jakože ideálně, víš. To máš to jisté, jako keď Juventus vyhrál minulý rok Serie A. A to si, tady to na co jsem taky chtěl reagovat rovnou, to si nemyslím, tak, že by byl ten případ z toho důvodu, že přijde nový vedení a to určitě bude dělat změny. Jo. Jako... Jestli se Alba zázračně, já už to teda nevěřím, ale jestli se zázračně rozhraje, ať klidně potom ještě 2 roky hraje. Dokávať tam nepředved ten obrovský fail proti Liverpoolu v odvětě, tak patřil mezi top 3 levní věky na světě určitě. A to není tak dávno. A taky to je, že jo. 30. Jednou to bylo. 30 to je, ne. 31 to bylo. Já teda ještě omlouvám se, že se k tomu vracím, jo, ale já jsem čekal, že Velko bude toho kůže vytahovat z toho důvodu, co napsal El Confidencial. Já jsem to už to právě potom zamluvili, protože ten napsal, že takže už měl odejít, nebo že mu Koeman řekl to, co mu řekl, nemusí být daný tím, že tam má konkurenci v podobě De Jonga, Busquetse, ale ani Pjaniče, ale z toho důvodu, že už nebyl dobře přijatý šatnou údajně. Aha, to jsem nevěděl.
Oni tam napsali několik takových, myslím si, dost pochybných věcí, ale dost je to zaujalo teda, co tam stálo. Že už přicházel jako nějaký rozmazaný pracek, protože na rozdíl od ostatních je z bohatý rodiny, takže postrádal jako jakousi pokoru, která se od něj očekávala. Údajně tam tady ty nově příchozí hráči z Bčka mají šatnu nebo místnost zvlášť pro sebe a moc si suverénně dal věci do skřínky v šatně, kde je Messi, Piqué a podobně. A takže to se tam na něj taky mračili. Takže Messi ho nemá moc rád, protože už ho na jednom tréninku přebrousil. Okay. Ty vole, proč měli mít jinou šatnu? Potom vlastně ještě už na konci minulé sezóny se nevrátil do Bčka, který bojovalo o postup a už to jakoby kvitoval s povděkem, že se tímto může považovat oficiálně za hráče Ačka, což mu údajně taky jako barcelonský primadony vyčetli. Takže to nemusí být tak, jak se zdá. Tím, abych přešel v té sestavě, samozřejmě už do základu nepatří to, že by tam mohl hrát. To myslím, že mohl, ale to určitě ne. No a tam tak to nebudu asi vymýšlet nic jiného. Vlastně Ter Stegen, Dest, Araujo, Piqué, už jenom z toho důvodu, že Piqué mi prostě přijde lepší než Lenglet a řekl bych, že Araujo se může od Piqueho ještě letos naučit. No, na levo musí hrát Alba, už tady bylo řečeno. Busquets s De Jongem v záloze. No, doufám, že jim tam vytvoří nějakou konkurenci, protože jak správně poznamenal se to, ani De Jong není to, co vypadalo, že z něj bude. Ale já bych teda radši zkusil Peníče De Jonga, ale bude tam určitě hrát Busquets s De Jong. Coutinho bude hrát taky desítku, no a pak doufám, že Griezmann na lavičce, no, ale jestli začne dávat góly, tak ať si je tam, kde chce. Já teda pochybuju, že začne dávat góly, když mu vlastně je rád. Mám bych zostavu podle seba, čiže klidně si to udobak, by si to postavil ty. OK, tak v tom případě Coutinho desítka, tím, že Messi si tam bude dělat, co chce, to nebudu říkat, co je za post, no a Dembele Fati. Dembele Fati, jo? OK, tak já povím Ter Stegen, Dest, Araujo, Langle, Alba, Pjanic, De Jong, Messi, Coutinho, Fati, Griezmann na hrote. Aby sme boli... Takže v obrane sme teda dva za Lenglet a dva za Piqueho, inak sme stejne. Jo. V záloze sme všichni za to, aby to skúsili s Pjaničem a De Jongem. Jo. A v útoku sme... Ja som narovnako s Prážom. Okay. Messi, Coutinho, Fati, Griezmann. A v útoku sme teda dva s Dembelem a dva s Griezmannem. Jo. Presne tak. OK. Cool. Ale nikto sa nezhodol s nikým. Přesne tak. Všichni máme jenom sestavu, no, to je husté. Jo, minimálně jeden hráč je vždycky jiný. Práže, tak ty, s Prážou jsme rovnou. Já tam nemůžu dát z principu, že jo, to říkáme taky už v každém podcastu, že Griezmann musí Barcelona vyzkoušet na hrotu, ale tam nikdo ani kubom na tom asi nechce. Jako, nemám důvod to tam chtít dělat. Jo, ale akože my to robíme akože podľa seba a ja keď som videl Messiho na hrote v tom zápase, tak ja som bol z toho znechutený, čiže... A myslím, že to chýbalo potom aj tej Barcelone, že tam nikto reálne v tej 16-ke dosť často nebol. Čiže preto ten Griezmann. Jo. Asi tak. Oh yes. Tak ukonču suverénne nejdelší podcast, ktorý sme kdy dělali. Máme skoro 3 hodiny. 2 hodiny 48 minut. Čiže to je dobrá jízda, no. Hele, dobrý. Ako keby ste chceli to natiahnuť na tú minútu, ja až som veľa ten preskočil, ale... Ty vole, kámo, je skoro 12, ja úplne už usínam poslední půl hodinu, takže... Takže, ale hele, kluci, ďakujem, že ste dorazili a vidíme sa na nejakým livestreamu pri zápase Barcelony, doufám. Určite áno, snáď. Je, spršné. Cool, tak jo, mějte sa presne tak, jak chcete, pa. Čauko. Mějte sa fanfárovie. Nazdar.